Tolky s Tolkínem. Vítejte na Tolkách s Tolkínem, na kterých se dnes po dlouhé době znovu potkáme s Frodem a Samem a pokusíme se s nimi o skrocení smíkola. Já jsem Anička a budu vás provázet řádky jednoho z nejoblíbenějších příběhů všech dob, Pána prstenů. Naposledy jsme opustili tři lovce, Smíška a Theodenovu družinu v tábořišti pod Dolbaranem, jenom kousek od Čaroděva údolí, a o chvíli později jsme zamávali i Pipinovi s Gandalfem na jejich chvatné a dlouhé cestě do Minas Tirith. To byla noc na 6. března, předposlední před úplňkem, kdy se Frodo, Sam a Glum pustili do obcházení Mordoru směrem k Ithilienu a následně Kirith Ungol. Dnes se ale znovu vrátíme v čase, abychom mohli začít rozplétat, jak se k horám stínu vůbec dostali a jak přišli ke svému novému společníkovi. Touto kapitolou tedy začíná poněkud depresivní čtvrtá kniha, která se ponese v duchu vyčerpání, osamění, pocitu beznaděje a strachu, což není příliš lákavé, ačkoliv za to kniha ani sám Tolkien samozřejmě nemůžou. Když jste hobit zvyklí na svůj pohodlný a klidný život ve staromládenecké noře a maximálně občas zatoužíte po drobném dobrodružství, těžko se můžete cítit pozneseně a nadějeplně a těšit čtenáře pověstným suchým humorem, když úplně opuštění, jenom se svým poněkud jednodušším zahradníkem, zabludíte v dočista mrtvé zemi a navíc na dohled říše temného a nesmírně krutého poloboha, který jako na potvoru ze všeho nejvíc hledá právě vás. No a k tomu ještě samozřejmě nelze opominout takový drobný detail, že sebou nesete nejnebezpečnější a nejzlejší předmět, co vůbec na světě existuje. A jeho zhoubný vliv na vaší psychiku a osobní integritu každým krokem k cíli jenom roste. V takové situaci opravdu není těžké propadnout trudnomyslnosti. A takhle na úvod taky musím prozradit, že s první kapitolou čtvrté knihy se pořádně natrápil i sám Tolkien. Z toho, co jsem vám průběžně říkala, už jste asi pochopili, že psal chronologicky. A tady se po několika málo řádcích znovu na rok zasekl. Ke konci třetí knihy dospěl někdy v roce 1943 a když bylo na čase vrátit se k hlavním hobitům, zjistil, že má podobný problém se do nové linky dostat jako někteří čtenáři. Napsal tedy pár odstavců o tom, jak jsou hobiti ztracení a osamělí a jak sam touží po pivu. A pak jednoduše nebyl schopen pokračovat dál. Věděl, že musí dojít k setkání s glumem a že se kluci musí nějak dostat dolů z vrchoviny, ale neměl zdaleka jasnou představu o tom, jak to udělá. To, co si tehdy načrtnul, se jemu samotnému nelíbilo, a tak následovala ta roční pauza, kdy si od psaní odpočinul a soustředil se na své psychické a fyzické zdraví, práci a osobní život. Dost možná totiž jeho nesoustředěnost pramenila i z faktu, že jeho milovaný syn Kristofr právě v roce 1943 narukoval ke královskému letectvu a odcestoval do Jižní Afriky učit se pilotem. A vzhledem k tomu, že už takhle mladý psal pána prstenů částečně státou, byl takový jeho zapisovatel, nebo chcete-li písař, to znamená, přepisoval tato rukopisy na stroji a zároveň samozřejmě fungoval jako první a upřímně konstruktivní kritik tak profesorovi pochopitelně i v tomhle ohledu velmi chyběl. A v následujícím roce, v dubnu 1944, kdy se Tolkien ke psaní konečně plno odhodlání vrátil, tehdy 20-letému Kristofrovi v dopise přiznal, že těch několik stránek první kapitoly si u něj vyžádalo neadekvátní množství trápení a potu. Současně s touhle kapitolou se navíc stále vracel k předchozí kapitole Palantýr i k Hobitovi, kterého tou dobou upravoval což si dneska ještě vysvětlíme. Ještě než se ale podíváme na to, jak se s tím nakonec popral, ráda bych poděkovala vám všem, kteří tolky odebíráte na Hero Hero. Tímhle symbolickým jedním kafem měsíčně totiž umožňujete jejich samotnou existenci, protože mi tím kupujete čas, který můžu věnovat jejich tvorbě. A pokud tam ještě nejste a je to ve vašich možnostech, budu moc ráda, když se k nám připojíte. Díky tomu si budete moci po konci dnešního dílu rovnou pustit ten následující a čas od času navíc bonusovou epizodu, kterou nikde jinde nenajdete. Teď už ale honem pospěšme za panem Samvidem Křepelkou, který právě stojí na skalnatých vrších Emin Moil vedle svého milovaného pána Froda, se svěšenými ramenem houří oči do téměř neprostupné tmy před sebou a celou čtvrtou knihu uvádí všeříkajícími slovy. Tak a jsme v louži, pane. Ne, že ne. A už tahle první věta nám zprostředkuje úplně jinou atmosféru, než jakou jsme zažívali ve třetí knize. Ani ne tak kvůli té její lehké beznaději, ale především kvůli samotné volbě slov. Takhle totiž mluví v podstatě jenom sam. Ostatní tři hobiti, jsouce z vyšších společenských vrstev, mají tendenci si se slovy hrát a mluvit sofistikovaně, i když zrovna do někoho rýpou. A tohle samovo ne, že ne, je jaksi lidovější, abych tak řekla. V angličtině jde o dovětek and no mistake, který vlastně úplně nedodržuje pravidla gramatiky a který by většina ostatních postav vyjádřila, když už spíš slovy no doubt, čili nepochybně. V téhle hovorovější formě jsme to dosud slyšeli pouze od sama, farmáře Červíka a hostinského máselníka, tedy dalších zástupců dělnické třídy. Takže hned první věta, jako by nás znovu seznamovala se samem a zároveň připomínala, odkud sem vlastně kluci přišli. A že by tu správně opravdu neměli být. Jako ostatně nikdo. Emin Muil, jak už jsem myslím říkala dřív, znamená v sindarštině chmurné, pusté nebo hrozivé vrchy. Přičemž to Emin je množné číslo nám dobře známého slova Amon. A ke svému jménu opravdu nepřišli náhodou. Obzvláště jejich východní část na tomto břehu Anduiny je proslulá svou neprostupností. Z naprosté většiny je totiž ohraničena vysokými a hlavně strmými skalními stěnami. Stačí si vzpomenout na východní stěnu Rohanu a vůbec složitý terén už té západní části, kterou tři lovci zdolávali přes 12 hodin a to přitom hodně spěchali. No a východní část je ještě mnohem horší. Jakž tak schudná je jenom od řeky kde taky stála podle všeho jediná stavba, která tu kdy vznikla. Kamenný stolec na vrchu slyšení neboli Amon Lau. Není tedy divu, že Emin Muil dlouho fungovaly jako přirozená hranice starého Gondoru. Byly totiž takovým opevněním sami o sobě. A proto rovněž není divu, že se tu hobitům zatím vůbec nedaří. Hned po samově úvodním slově se totiž dozvíme, že se tu chudáci motají už třetí den. To znamená, že jsme se vrátili už do 28. února. A to byl o něco západněji dost divoký den. Zatímco tři lovci pořád odhodlaně vláli v závěsu, z únosci museli zběsile utíkat před blížícími se rohyry. A teď večer, když se tu Frodo se samem trápí nad dalším neschůdným srázem, jehož úpatí hluboko dole se topí v husté mlze, Smíšek s Pipinem leží na kopečku před Fangornem a zbývá jim možná pár hodin, než je o tamtud otáhne šílený gryšnák. Naši hlavní hrdinové si ale musí poradit úplně sami. Je odsud opravdu nemá kdo odtáhnout. Přitom jsou neskutečně unavení a vyčerpaní. Celou dobu jenom poněkud sisyfovsky šplhají a šplhají tím spletencem pahorků ve snaze mířit na východ, aby často zjistili, že se zase jednou ocitli ve slepé uličce nebo že se velkým okruhem vrátili tam, kde před několika hodinami začali. A už jenom z toho na člověka padne velká úzkost, jak nesmírně pomalu postupují, jak přímo pod sebou vidí kýžený cíl, tu širokou pláň a nehybné hnilobné močály k nímž se ale přitom nemají jak dostat. V jejich případě nejsou nepřítelem skřeti, padlí čarodějové nebo našeptávající vlasti zrádci, ale příroda nebo lépe řečeno země samotná. Během dne, když se chvílemi ukázalo slunce, mohli spatřit jeho odlesky v řece Anduině, daleko po pravé straně a jistě by odsud dohlédli i na rohanské pláně a pohoří Gondoru. Jenomže Pohled směrem, kde žijí lidé a kterým odešli jejich přátelé, je sám o sobě dost bolestný. Frodo se samem si samozřejmě myslí, že jsou ostatní stále spolu, že jenom oni se ocitli odtržení a bezprizorní. A i když si to sami vybrali jako nutné zlo, není to pro ně o nic lehčí. Výtrtuvané jak jinak než od východu. V těchto místech neustále. A taky je tu samozřejmě ten neopominutelný fakt, že je tu naprosté ticho a pusto. Neukáže se ani ptáček a jediný pohyb je vidět daleko na jeho východě, kde se nad temnou, jakoby kouřovou čárou vzdáleného pohoří, v rostoucí tmě sem tam rudě zableskne. Mordor je sice pořád velký kus cesty odsud, ale samozřejmě mnohem blíž, než by si ho byti kdy přáli. Když jsme je viděli naposledy, se Sauronem jsme zatím jenom telepaticky hovořili, teď je ale najednou už téměř na dohled. Sám to, jak je jeho zvykem, věcně a trefně schrne, že to je opravdu pěkná polízanice, když se snaží dostat právě na to jediné místo, které vůbec netouží vidět zblízka a ještě ke všemu se jim to nedaří. Vypadá to zkrátka, že jdou úplně špatně. Nemají kudy slézt dolů a i kdyby se jim to náhodou povedlo, sam by se vsadil, že je tam čeká odporná a hlavně zrádná bažina. Východní vítr totiž přináší skutečně nelibý puch, který bez pochyby vychází právě z obávaných mrtvých močálů. Frodo se mu vypřitaká, že to cítí taky, ale jeho pozornost stále drží především ten mihotavý plamen za horami v dálce, Pochopitelně, protože až pohledem na samotný Mordor jakoby všechno začalo být mrazivě skutečné, k čemuž ještě přispívá ten studený vítr páchnoucí rozkladem. Takže se Frodo bez děky celý otřese. Zároveň to v něm ale probouzí ještě silnější touhu spěchat a mít to za sebou, když už je nevyhnutelné, že tam opravdu musí. Nicméně, když se mu konečně podaří odtrhnout oči od toho vzdáleného děsu, Prohlásí, že ať už jsou v louži nebo ne, nemá žádný smysl zůstávat celou noc tady. Ještě jednou se chtě nechtě musí utábořit na nějakém chráněnějším místě a doufat, že další den jim už ukáže cestu. Sam je tedy ohledně toho velmi pesimistický, že si až člověk vzpomene na Gimliho, který nějakých 300 kilometrů odsud taky pořád bručí. Náš zahradník zkrátka nevěří, že se jim cesta z čisté jasna ukáže ani zítra, ani pozítří nebo popozítří, že prostě jdou špatně. To je hotová věc. Frodo má ale zvláštní pocit, že je mu souzeno tam do stínu dojít a že se tím pádem nějaká cesta jistě najde. Jenom poněkud prorocky zauvažuje, jestli mu ji nakonec ukáže dobro nebo zlo. Popravdě řečeno, mi jeho slova hodně připomínají Gandalfa, protože právě takhle čaroděj uvažuje. A jak jsem říkala, Frodo si značnou část jeho moudrosti uložil v sobě. Navíc, jak už taky víme, prsten velmi posiluje jeho vnímavost a předvídavost. Takže dost možná už nějakou dobu tuší, i díky tomu, co mu vednu pytle říkal Gandalf o možné budoucí roli Gluma, že právě on může být nakonec jejich odpověď i záchrana. Zároveň teď Elena Froda plně doléhá tíha pochybnosti a beznaděje a takové ty zpětné výčitky, které vás trápí, když nestíháte, aspoň mě určitě. Lituje, že nevyrazil dřív, nebo že se od družiny neodpojil už dávno a nešel jinou cestou. On má samozřejmě minimálně Bilbovy mapy nastudované a evidentně tedy ví o nějaké trase mířící k Mordoru ze severu. Zatímco oni teď k němu přicházejí ze západu, nebo se o to aspoň snaží. A opravdu by mě tedy zajímalo, jakou trasu má na mysli. Protože tak nějak na první dobrou mě napadlo, že by to třeba znamenalo jít částečně ve stopách Bilba, projít temným hvozdem a až za ním to stočit na jich. Ale to by byla velká zacházka, i kdyby na rozdíl od Thorinovy družiny vynechal neplánovanou odbočku k Thranduilovi a skutečně šel po staré cestě hvozdem, jak původně trpastíci plánovali. Tu ovšem už před těmi 80 lety meddět prohlásil za prakticky neschůdnou a plnou skřetů, což Frodo bezpochyby ví. Navíc by to každopádně znamenalo oddělit se od společenstva už v roklince, protože vysoký průsmyk, kterým šel Bilbo z a pod nímž někde mimochodem potkal gluma, je jenom kousek severně od roklinky. Jinými slovy, Frodo by se musel od družiny oddělit ještě dřív, než vůbec udělala první krok. Takže takhle to asi nemyslel. Potom se tedy mohl oddělit od společenstva prakticky kdekoli před moří, kde by byl k dispozici nějaký jiný přechod přes hory, jimž by se Frodo dostal do údolí Anduiny. A nejvíc se nabízí jeden, o němž se sice moc nemluví, ale rozhodně existuje, protože tam mimo jiné mířili zvědové zroklinky, zatímco hobiti si ještě užívali společnost Bilba a ty dvouměsíční prázdniny. Jde o nepojmenovaný průsmyk u pramenů Kosacové řeky, který se nachází téměř přesně na půl cesty mezi Vysokým průsmykem a průsmykem Karatras. No a tudy by Frodo samozřejmě došel do Glumova rodiště a taky vlastně nejdelšího působiště prstenu, který tu v řece strávil dva a půl tisíce let, ještě mnohem víc než na ruce svého tvůrce. Jenomže dost možná by tam Frodo právě nedošel. Gandalf s Elrondem rozhodli, že půjde společenstvo po západní straně Mlžných hor, co nejdéle to půjde, právě proto, že na východě to vůbec nebylo bezpečné. Jednak se tam poslední dobou obecně pohybuje víc skřetů už od sauronových nekromanských dob, VIS nepoužitelná stará cesta hvozdem. A jednak jsou kosacová pole prakticky stejně daleko od dol Gulduru, tedy takového malého Mordoru, jako my teď od toho skutečného. Takže blízko. Frodo by kolem něj rozhodně musel projít, a přitom my už víme, že tam se chystá veliká armáda k útokům na Lorien a Thranduilovu lesní říši. Jinými slovy, tam by to měl nejspíš Frodo hodně náročné. A to tež by samozřejmě platilo, kdyby se separoval v Lorienu, ten je přímo naproti Dol Gulduru. Zbývá už tedy jenom možnost, že by se oddělil dřív někdy v rámci plavby po Anduině a vzal to dlouhou oklikou přes hnědé země, tedy bývalé zahrady Entek, aby rozsáhlou vrchovinu Emin Muil obešel. V každém případě by ale nejspíš nakonec narazil na nějaké skřety, protože ti samozřejmě právě takhle z východu Emin Muil a mrtvé močály obcházejí. A v neposlední řadě by byl v otevřené krajině i v kouzelném pláště od Galadriel nápadnější než tady mezi skalami. Takže myslím, že to spíš byl takový momentální zoufalý výkřik, než něco, co by nějak důkladně promýšlel. Má jednoduše sklon na sebe brát vinu za něco, za co fakt nemůže, ale je to opravdu víc než pochopitelné, když má takový stres z toho, že nestíhá. Ten ale opravdu pramení zejména z faktu, že se tu v tom podivném spletenci kopců bezvýsledně motají už tři dny a sám do toho navíc neustále a neúnavně troubí, že jdou špatně. On Frodo se vlastně díky tomu jeho věrnému pronásledování jak si nedobrovolně ocitl v roli, kterou dřív zastávali Gandalf a Aragorn. Musí fungovat jako ten zodpovědný hlas rozumu, udržovat morálku a krotit neefektivní emoce, což se samozřejmě naplno rozjede s příchodem gluma. Každopádně už od prvních věd, jako by si Tolkien dával záležet na tom, aby sama s Frodem co nejvýrazněji odlišil. Sam mluví důsledně lidově, zatímco Frodovi promluvy opravdu zní jako něco, co by řekl Gandalf. Dokonce vyřkne tu samou větu, kterou jsme od čaroděje slyšeli na úplném závěru třetí knihy, což bez pochyby nebude náhoda. Gandalf tehdy řekl, naše naděje je v rychlosti. Frodo teď tedy řekl: Naše naděje byla v rychlosti, což nás má nejspíš naladit na ten pocit beznaděje, k němuž to Froda samotného táhne. Jenom si, co by vůdce družiny úplně nemůže dovolit, mu propadnout. Aspoň si to tedy myslí. Už tady v první kapitole můžeme sledovat, jak Tolkien tím důsledným zdůrazňováním samovane konstruktivního přístupu buduje půdu pro to překvapení a poučení které nám má samovo perfektní fungování na konci všeho přinést. Teď je ale Frodo zkrátka přesvědčený, že je za sama zodpovědný za jeho holý život a takový pocit je samozřejmě přítěž. Přičemž on je jaksi náhodou zodpovědný i za osud z celé středozemě. Je svým způsobem vyvolený. Taková další jediná naděje v našem příběhu. Takže rozměnuje ve velmi podobném duchu jako Aragorn na začátku minulé knihy, teď Chudák Frodo hořekuje, že všechna jeho rozhodnutí dopadla špatně, až ho napadá, jestli jeho kroky neřídí vůle temné věže. Jakékoliv zdržení totiž samozřejmě nahrává nepříteli, to je na bílé dni. A pro čtenáře je to opravdu zvláštní pocit. Potom sice otevřeném a napínavém, ale ve své podstatě i trochu konejšivém konci třetí knihy by se člověku až chtělo na Froda zavolat, že i nepříteli se to komplikuje a že se ostatní opravdu činí. Ale i kdyby to nějak šlo, teď jsme ještě v datu, kdy jsou i na druhé straně řeky věci dost nahnuté. Jak jsem říkala, smíšek s Pipinem jsou pořád skřety v pozici zajatců, mají hlad a k tomu je ještě v krku pálí ten hnusný skřetí Driák. A o pár desítek kilometrů dál, zejména Gimli, myslí na to tež, co Frodo, že každý uplynulý den je vzdaluje od možného úspěchu mise. Ovšem, Frodo, na rozdíl od ostatních, navíc vůbec netuší, co má teď dělat. A je tak nějak výrazněji sám jeho parťák se zatím opravdu nechová příliš konstruktivně a i kdyby, tak od té bezradnosti a šílené únavy mu bez tak nemá jak pomoct. Jedna věc je totiž to, že zdržení nahrává Sauronovi a druhá, že každý den něco nevyhnutelně ubude z jejich zásob jídla. A vzhledem k tomu, jak je jejich cíl pořád daleko, není to úplně sranda, protože tady široko daleko neseženou pravděpodobně nic. Zatím tedy, jak správce pro Viantu sam zodpovědně hlásí, mají slušnou zásobu lembasu. Ale víc nic a, jak už víme od Smíška s Pipinem, i tak lahodná a zázračná věc se, zvláště Hobitovi, dokáže přejíst, když to nemá čím proložit a ani pořádně zapít. Sam si tady skutečně poněkud zbytečně, ale lidsky postěžuje, že by si nejradši dal kousek obyčejného chleba a aspoň půl korbílku piva. A že se tady celou dobu táhne se svým kuchařským náčiním, ale tady není ani jak rozdělat oheň, ani co vařit. My tady víme, že jeho polní kuchyně nakonec přeci jen najde uplatnění, ale v tuhle chvíli se člověku dere na jazyk otázka, a co jako čekal. Ono je to samozřejmě důležité pro jeho postavu jako takovou, jak jsem o tom mluvila i v souvislosti s Pipinovými faječkami. Je to jeho symbol a zároveň připomínka domova, dá se říct, takový jeho talisman. A hlavně sam je, jak už jsem doufám říkala dřív, zcela záměrným obrazem důstojnického sluhy, jak jeho měl v první světové válce i sám Tolkien. Ti se svým pánům důstojníkům starali o oblečení, zároveň fungovali jako řekněme poslíčci, řidiči, osobní strážci a často taky jako polní kuchaři. Takže je opravdu důležité, že sam svoje kuchařské náčiní má. Akorát zrovna tahle jeho charakteristická věc je k jeho smůle velmi objemná a teď navíc naprosto neužitečná, stejně jako většina jeho dovedností. Není tedy divu, že i on ztrácí nervy. A jak jsem varovala hned na začátku, naše hlavní hrdiny jsme po tom dlouhém odloučení opravdu našli zničené fyzicky i psychicky a musíme se smířit s tím, že v téhle knize moc hobitího žertování nezažijeme. Klukům teď každopádně skutečně nezbývá nic jiného, než slést z té neschůdné skály zpátky do závětří kamenité prohlubně pod ní a jít v té zimě a nepohodlý spát znovu s nadějí, že ráno už snad přinese nějakou nápovědu v stran toho kudy dál. Pochopitelně ale nejsou v situaci, kdyby si mohli dopřát aspoň nepřerušovaný spánek. Místo toho se střídají na hlídce. A my se hned ráno dozvíme, proč nebo si to spíš připomeneme, protože už to působí jako velice dávno, kdy jsme naposledy četli o bledých svítivých očích a kradmém šramocení pod rouškou noci. Samozřejmě hlídky by nejspíš držely tak jako tak, na východě jeden nikdy neví, ale glum je zcela reálná a akutní hrozba i v nehostinných skalách. Že umí výborně stopovat i šplhat, o tom už jsme se konec konců přesvědčili dávno. Nicméně z toho, co si v tomhle šerém studeném předjetří 29. února kluci mezi přežvikováním Lembasu povídají, vyplývá, že byl spatřen zatím jenom jednou. A to hned první noc poté, co se oddělili od společenstva. V noci na včerejšek ani na dnešek po něm zjevně nebylo ani vidu, ani slechu, takže sam zadoufá, že ho třeba konečně setřásli. Ale to je upřímně dost naivní, ačkoliv to teď Frodo uzná jako možné, vzhledem k tomu, že v téhle holé a suché krajině ani není moc v čem zanechat stopy nebo pachy. My už ovšem víme, že jejich stopu Glum najde vždycky, protože prsten měl u sebe po jeho právoplatné majiteli nejdéle a nic na světě ho teď nepřitahuje tak, jako jeho temná esence a od Morie už stihl projevit obdivuhodnou vytrvalost. Šikovně se vyhýbal bojům, hroučícím se mostům, skřetům i elfům, vydržel měsíc číhat někde na okraji Chlorienu, což pro něj, co by jeskyního tvora s extrémní světloplachostí a z ní plynoucí averzí vůči slunci i měsíci muselo být vážně utrpení. A pak zvládl společenstvo sledovat na řece, přestože o něm věděli a Aragon se ho po nocích marně pokoušel dopadnout. My čtenáři jsme ho tedy naposledy viděli v tom tábořišti na Anduině, kdy se k Frodovi, držícímu zrovna hlídku, dostal tak blízko, že bylo taseno žihadlo. A to bylo už 19. února, tedy tři dny po odjezdu z Lorienu, neboli před deseti dny. Lesk té ostré a glumovi dobře známé gondolinské zbraně tehdy zjevně zapůsobil jako důrazné varování, takže se následující tři dny zase držel stranou. No a potom už přišly peřeje Sarngebir, útok z křetů a zjevení na zgula, a to už gluma podle nových poznámek donutilo utéct do skal na východním břehu. Bylo jasné, že společenstvo teď bez tak bude mít zesílenou ostrahu, takže následující tři dny nejspíš jenom číhal, co se bude dít dál. Přičemž ale evidentně minimálně tušil, že tady pan Pitlík mladší míří do Mordoru. Zkrátka si šikovně počkal tady ve východních Emin Muil, až se k němu prsten a jeho nositel přiblíží sám. Kluci ho pak tedy zahlédli až několik hodin poté, co jsme je na konci druhé knihy opustili. A od té doby je zatím klid. Už teď nicméně můžeme vidět náznaky dynamiky, která se v budoucím triu rozehraje, protože sám na toto téma bojovně hlásí, že kdyby se mu ten mizerný dolejza dostal do rukou, pořádně by s ním zakloktal. To je sice poněkud zvláštní prohlášení, ale zároveň celkem elegantní způsob, jak se vypořádat s originálem, kde zazní slova I'll give him Gollum in his throat, což má asi znamenat, že by ho sám přiškrtil tak, až by začal chrčet ten svůj charakteristický zvuk. No, opět nějak příjemná představa. Hlavně nám to má ale připomenout, že sam je od přírody velice nedůvěřivý chlapík a zjevně je připravený a víc než ochotný kdykoliv se poprat. Za Froda a další své blízké ještě víc než za sebe samotného. Vůbec se netají svým upřímným přáním, kdyby se tak gluma dokázali zbavit na dobro. A to s ním Frodo sice sdílí, ale rozhodně to není jeho největší starost. On se teď hlavně už opravdu potřebuje dostat z těch zatracených vrchů, jinak zešílí. Emin Muil už teď absolutně nenávidí, připadá si tu jako nahatý a uvězněný a dobře vnímá oko neúnavně zírající z toho stínu, který před ním leží. Dneska už se prostě musí nějak jakkoliv dostat dolů. Jenomže, jak den plyne, vypadá to, že bude úplně stejně neplodný jako ty tři předtím. Žádná cesta dolů ze hřebenů se neobjevuje a k tomu se jim v tom tichu občas zdá, že za sebou slyší tu pát kamínku, tu něco, co zní jako pleskání nohou o skálu. Ale veškeré tyhle slabonké zvuky ustanou, jakmile se zastaví. Slyšet je jenom vítr profukující mezi skalními hranami, který jim ale stejně trochu připomíná sičivé dýchání přes zaťaté ostré zuby. Stolkín se jednoduše opravdu snaží, abychom pocítili stejnou úzkost jako hobiti. A docela se mu to, musím říct, daří. Jenom v popisech okolí se poněkud ztrácím. Jak víte, to u mě není nic nového a evidentně s tím tedy nemám problém jenom já, ale zároveň se vždycky opravdu snažím soustředit, abych si to dovedla dobře představit. Tady trochu tápu, on se to možná snaží popsat tak věrně, až je to kontraproduktivní, ale když se vzdám detailu, v základu je situace jasná. Kluci jsou stále na samém okraji vrchu, na vnějším jižním hřebeni a jdou po něm stále dál směrem na východ s očima na šťopkách, jestli nezahlédnou nějakou tu stezku do nížin. Zatím ovšem mají pod sebou stále jenom strmý útes, který se navíc po celou dobu pomalu stáčí zpátky k severu a jehož stěny tu a tam prořezávají hluboké rokle. Takže hobiti musí často uhnout nalevo od okraje, aby je obešli. Samozřejmě proto musí primárně trápit představa, že takhle budou obcházet okraj Emin -Muil až zpátky k hnědým zemím na severu. A tak si v průběhu toho dalšího monotónního dne ani nevšimnou, že ve skutečnosti zároveň spolu s hřebenem pomaličku klesají níž a níž. Což je samozřejmě velmi dobré znamení. Nakonec ale dojdou na místo, kde už není kam uhnout. Další hluboká strším už úplně přetíná cestu. Museli by odbočit buď doleva na západ, což by ovšem znamenalo vrátit se do srdce pahorkatiny a dál v ní beznadějně bloudit, nebo doprava na východ a doufat, že jim narostou křídla, protože tam je samozřejmě stále ten neschůdný vnější sráz. Ani jedno z toho se Frodovi pochopitelně nezamlouvá a tak prohlásí, že se prostě musí pokusit slézt dolů do té rokle, kterou mají před sebou, aby zjistili, kam vede, i když podle pesimistického sama je prakticky jisté, že v určitém bodě je tam čeká nějaký velký spát. Je to zkrátka velké riziko, ale v jejich zoufalé situaci už nezbývá, než ho podstoupit. A tak začnou slézat dolů. A i díky zakrslým stromům a pahýlům ve svahu, což jsou po dlouhé době první známky nějaké vegetace a pro kluky teď šikovné záchytné body, se za chvíli ocitnou na kamenitém dně. To se sice svažuje poměrně prudce dolů, ale pořád je schůdné. A na jeho konci Frodo s úlevou zjistí, že odsud už ten skalní útes představující okraj Pahorkatiny nevypadá tak hrozně. Nezdá se tak hladký a strmý jako doposud, a rozhodně je o hodně nižší. No, upřímně, Frodo to odhaduje na maximálně 33 metrů, což je asi 11 pater. Na seskok pořád jaksi hodně, ale bez pochyby je to mnohem lepší, než když ještě byli nahoře na hřebeni. Sam je ovšem i nadále nekonstruktivně skeptický. Prozrazuje, že nemá rád pohled a už vůbec ne slézání z výšky, ale Frodo už je pevně rozhodnutý, že se o to pokusí. Skála je tu totiž skutečně členitější a není úplně svislá jako ve výškách předtím. A jelikož se zdá, že se blíží bouřka, protože se nějak podezřele brzo stmívá, bude lepší dál neváhat a prostě to prubnout. A když už si opaskem utahuje plášť a srovnává si baťůžek, že jde na to, sam ponuře prohlásí, že tady výborně, ale on jde první. Froda to vzhledem k jeho dosavenímu mrmlání pochopitelně překvapí, nicméně jeho zahradník má velmi praktické odůvodnění. Pokud totiž spadne, nerad by vzal svého pána sebou, takže musí lézt napřed. A s těmito slovy, bez jakýchkoli okolků nebo rozmyslu, usedne sám na okraj srázu, otočí se a nohama začne naslepo hledat ve skále nějakou oporu. Pojďme si říct, že se teď sam chová velmi ukvapeně, a i podle Tolkína nejspíš nikdy neudělal nic takhle chladnokrevně statečného nebo takhle nemoudrého. Mimochodem, nemoudrý je, jak jsem teprve nedávno zjistila, doslovný překlad jména Samwise ze staré angličtiny. To slovo wise v něm obsažené, které samozřejmě znamená naopak moudrý a u nás je zastoupeno tím sam věd dostává totiž ve spojení s předponou sem opačný význam. Sem znamená něco jako poloviční, tudíž semwise nese význam polomoudrý neboli nemoudrý. Nic vezlem vůči samovi, ale teď svému jménu dělá opravdu velkou čest. Stejně jako Frodo, jehož jméno zase vychází ze staroanglického Frod, což znamená naopak moudrý, zkušený, v jistém kontextu tedy i starý. Frodův hlas zkušenosti a rozumu teď každopádně na sama zakřičí: Ne ty osle! Což má mimochodem zase velmi zajímavé znění v originále, kde sama osloví: You old ass. Upřímně mě to absurdně potěšilo vidět něco takového u Tolkiena, i když to v téhle situaci nedávalo úplně smysl. Old ass se dneska ve vulgárním slangu používá ve smyslu, že je něco zatraceně staré, což by směřované k Samovi od mnohem staršího Froda znělo fakt divně. No, tak jsem se dozvěděla to, co paní překladatelka zjevně dobře věděla, že as je kromě toho nám všem asi dobře známého významu, taky jedno z označení pro osla, vycházející z latinského asinus, což je jeho vědecký název. A je tedy pravda, že Brit by když už použil spíš slovo ars, pokud by mu šlo o ten vulgárnější význam. No nic, stejně mě baví, že tu Frodona sama křičí you old ass a zároveň se mu vůbec nedivím, protože jsem se zachoval vážně zbrkle a chybělo málo, aby se sice statečně zřítil těch jedenáct pater dolů. Je to ale důležitý moment, protože v něm, jak jsem říkala, vyniká ten klíčový rozdíl mezi oběma hobity. Sam co by takzvaný Batman, jak se důstojnickým sluhům v britské armádě říkalo, nemá ve zvyku věci nějak zvlášť promýšlet, prostě jedná. Zatímco Frodo, co by důstojník intelektuál, nikdy přemýšlí až zbytečně moc. A obecně díky tomu zase oproti filmům jejich vztah působí mnohem ličtěji. To Frodo na to jde zodpovědně. Nejdřív sama chytne pod paží a vytáhne zpátky na Římsu jako nějakého malého zlobivého školáka a důrazně ho požádá, ať chvíli počká a je trpělivý. Pak si po vzoru Aragorna lehne na zem, podívá se přes okraj a ten sraz před sebou soustředěně studuje, což měl jistě od začátku v plánu, než mu tam sam z ničeho nic skočil. Skutečný, zodpovědný vedoucí. I přes rychle rostoucí tmu pak může po tomhle zběžném proskoumání terénu jenom znovu konstatovat, že by to měli zvládnout, pakliže se tedy sám umravní a bude Froda opatrně následovat. Ten ovšem mezi tím znovu přeladil na svou bručivou, skeptickou notu a moc nechápe tohle Frodovo sebevědomí, když přitom v té polotmě není ani vidět až na dno. Zjevně se rozhodl vyhovět pánovu přání a tedy rozumně a rozvážně soudí, že by radši měli počkat na ráno. To ovšem Froda zase tolik nezajímá a jeho vehemence je najednou až překvapivá. Prostě leze dolů a bude pokračovat, dokud to půjde. Buď to vyjde, nebo vyleze zpátky, ale čekat už jednoduše nehodlá ani minutu. Sam dostane pro jistotu příkazem zůstat tady, dokud se Frodo nevrátí nebo na něj nezavolá. Načeš už se náš padesátník s hobití lehkostí pomalu spouští z okraje srázu. Za chvilinku špičkami nahmatá další římcu pod sebou a hned to hrdě hlásí, že tady by mohl stát i ve zdržení a už tam skoro je. Jenomže jeho větu přeruší náhlý hluk. Jak totiž bouřková tma najednou rychle pohltí oblohu, nad Emin Muil najednou střeskotem zahřmí a do kopců udeří blesk. To by třeba mě osobně stačilo, abych leknutím spadla. Jenomže ono se ozve ještě něco jiného. Hlasitý hukot silného porivu větru z čista jasna prořízne vysoký, ostrý křik na zgůla. A tady v té pustině jim zní ještě mnohem děsivěji, než kdysi v kraji. Přičemž už tehdy jim tuhla krev v žilách. Teď ale, jako je ten křik probodl studenými meči hrůzy a zoufalství a zastavil jim srdce i dech. A zatímco sam může celkem bezpečně padnout obličejem k zemi, Frodo, který akorát stanul na pořád dost úzké skalní římce jenom kousek pod okrajem, se bez děky pustí, aby si mohl rukama zakrýt hlavu a uši. A v zápětí je nedobrovolně znovu na cestě dolů. <laughs> Naštěstí tedy klouže po skále, nepadá přímo vzduchem, ale i tak to musí být strašný pocit. Kdo ví, jak hluboko pod ním je další římsa, že? Teď to bude chviličku napínavé, takže mezi tím jenom rychle zrekapituluju, o co tady asi šlo. Rozhodně to musel být ten přízrak, který byl v posledních dnech severní spojkou Gryšnáka a dalších mordorských skřetů. Sam o pár odstavců později zmíní, že ho slyšel z výšky, takže to už asi nejspíš milý na zgůl vyrazil zpátky na velitelství, protože právě dneska se ukázalo, že už na severu u řeky nebude potřeba. Zatímco Frodo a Sam se celý den věnovali horolezectví, Tři lovci stále nestíhali a Pipin se smíškem už poznávali Fangorn a Fangorna. Teď jsou právě na cestě ke studničnímu sálu tak Eomerovi jezdci na okraji lesa celý den uklízeli a možná zrovna před chvílí zapálili grišnáka, ugluka a s nimi celou tu velkou hromadu dalších skřetů. Už tehdy Tolkien psal, jestli si pamatujete, že kouř stoupal do ohromné výšky a vidělo ho mnohé bdělé oko. A jedno z těch očí teď podle všeho zavelelo k návratu spojky na základnu. S hobity to tedy vůbec nesouviselo, ale strach jim to pochopitelně nahnalo pořádný. O to hůř, že Frodo se zřítil a zatím se neozývá. Sám si chudák prožije opravdu nervy drásající chvíle, než v tom rachotu bouřky konečně z dola zaslechne slabý hlas svého pána, který mu oznamuje, že je živý, ale nic nevidí. Naštěstí se ukáže, že sjel po skále jenom ořím su níž, což muselo být hodně nepříjemné, ale v dané situaci to dopadlo nejlíp, jak mohlo. Až na tu náhlou slepotu kvůli níž se zatím nemůže hnout z místa. Sam začne znovu neužitečně panikařit, že tedy poleze za ním, protože on svého pána zhora vidí, jak je chudák kus pod ním přilepený ke skále. Takže Frodo, kromě své vlastní neutěšené situace, musí ještě zabránit další pitomosti, k níž se jeho zahradník chystá. A až když na něj přísně houkne, ať laskavě čeká, než se Frodo trochu vzpamatuje, protože bez lana mu stejně nemá jak pomoct, vzpomene si sám, že vlastně jedno lano má. Je to neuvěřitelné, ale on na to opravdu dočista zapomněl, přestože to bylo jedno z jeho hlavních témat už od odchodu z Roklinky. Asi se během celé té cesty do Lorienu natolik zžil s představou, že mu pro vás ve výbavě chybí, že ve všem tom napětí cesty na řece, kde se soustředil pouze na to, aby na lodičce nezahynul ani nezašílel, mu vypadlo z hlavy, že přece do každého lorienského člunu dostali dokonce po třech kotoučích a on si jeden ducha přítomně strčil do baťušku. A z tohoto náhlého objevu je tak rozčílený, že začne brebentit, jak by si zasloužil na něm za svou hloupost pověsit a jaký je ňouma, což mu Kmotr často říkával. Zase mi to připomíná Ječmínka, když si s tříměsíčním spožděním vzpomněl na ten Gandalfův dopis pro Froda a napovídal kolem toho takovou spoustu, že to Froda ještě víc podráždilo. A v tomhle případě je to úplně stejné. Byť Tolkien naznačuje, že tady samovým chováním se Frodo vedle toho spravedlivého vsteku i upřímně baví. Každopádně je pořád chudák přilepený na úzké skalní římce nad propastí, takže je nucen kamaráda hlasitě zarazit, ať přestane žvanit. A jestli tahle záplava slov znamená, že nějaké lano má, tak ať mu ho laskavě hned spustí dolů. A sam tak konečně učiní. Za chvíli tak Frodo s úlevou zjistí, že se tma z jeho očí pomalu zvedá a zrak se mu snad zase vrací, protože Tolanu vidí, jak se k němu pomalu spouští, co by jedinou věc v té okolní temnotě. A zdá se mu, že samo o sobě slabě stříbřitě září. Tomu konečně dodá jistotu a klid a po chvíli námahy na obou stranách se šťastně ocitne nahoře, u sama. Oba se v zápětí odplíží zpátky dál do rokle, ve snaze ukrýt se před řáděním bouřky, ale ukáže se, že není moc kde. Po zemi se valí čím dál větší proudy vody, která padá přes okraj dolů jako z okapů velikánské střechy. A Frodo jenom děkuje štěstěně, že si sám na ten provaz vzpomněl včas, protože teď by ho všechna ta voda nejspíš z úbočí spláchla. Jenom je mu líto, že nebyl prve tak prozíravý jako kolega a taky si jeden kotouč nevzal. Jednak by si nejspíš pamatoval, že ho má, ale hlavně by je teď samozřejmě mohli svázat dohromady a to už by mohlo stačit až na cestu dolů. Nicméně, jak hoši záhy zjistí, ani s tím jedním lanem na tom nejsou tak špatně, protože když ho přeměří, s úžasem dojdou k délce asi 30 loket, což by mělo být necelých 35 metrů. A to je shodou okolností přesně ta výška, kterou potřebují zdolat aspoň podle Frodova odhadu. Zaplaví je tedy pocit náhlé euforie, kdy sam opakuje, jak báječný národ elfové jsou. Podle váhy a velikosti kotouče totiž takovou délkou opravdu nepočítal. Ale jako všechno, čluny i pláště, i lorienské lano z kůry Malornu je tak trochu zázračné. Mnohem pevnější a silnější, než se na první pohled zdá. A přitom je lehonké, tenké a měkké, takže se s ním krásně pracuje. S novou nadějí se tedy ocitáme zpátky v podobné situaci jako před chvílí. Frodo hlásí, že jakmile se bouřka trochu uklidní, tak se o ten cestup pokusí a sam ho zbytečně přemlouvá, ať počká na ráno, protože v šeru blížícího se večera to bude strašně nebezpečné. Jeho pán ale pořád cítí ten obrovský neklid a jednoduše dál čekat nemůže. A protože dešť už pomalu ustává, jde se hned znovu podívat přes okraj rokle. Mimochodem, Tolkien tady tu bouřku popisuje jako bitvu na obloze. Již ohnisko se přesunulo přímo nad Emin Muil, jako by tu na chvíli zůstaly ve veliké výšce vyset temné myšlenky samotného Saurona. V zápětí se ale bouře obrací a plnou silou udeří na údolí Anduiny a do svého stínu hrozícího válkou teď pohltí bělostnou Minastyrith. Tam nad horami poněkud klesne a valí se přes okraj Rohanu pomalu na západ, jako obrovské černé věže, jak to připadá rohanským jezdcům jedoucím stejným směrem. A to by mě upřímně zajímalo, které jezdce má Tolkien na mysli. A mám trochu podezření, že se Oden seknul, protože Eomeru v Eoret už, jak jsem říkala, u Fangornu uklízí a někam zase vyrazí až ráno, a to na jich, za králem do Edorasu ale včera to jeli skutečně na sever a západ ve stopách skřetů. K brodům přes Žilíz teď určitě žádní jezdci jako posily nejedou, to zařídil Grima, takže jedině, že by měl Tolkien na mysli nějaké anonymní jezdce, o kterých nic nevíme, ale opravdu netuším, kam na západ by měli mít namířeno. Theoden se svým vojskem totiž tím směrem vyrazí až za tři dny, kdy mimochodem znovu přes Edoras přejde bouře od východu. Ale to je jedno, jak už jsem naznačovala, on se tolkínským složitým harmonogramem chudák opravdu natrápil, aby mu seděly fáze měsíce a taky samozřejmě ty paralelní dějové linky a pořád s tím hýbal, přidával a ubíral dny a tak dále, takže pokud mu to tady trochu ujelo, není na tom nic divného. A upřímně já, co by autor, bych byla přesvědčená, že takhle šťourat se v tom nikdo nebude. <laughs> Je taky možné, že to mělo být skutečně primárně znázornění Sauronovi temné mysli, která se v tuhle chvíli zaměřila na Rohan, kde jeho skřetí vyslanci nad ránem velkolepě selhali ve svém úkolu. Každopádně se mi líbí, jak se snaží obilinky propojit občasnou narážkou na místa a hrdiny, s nimiž jsme strávili posledních pár měsíců. Jenom to zdůrazňuje ten obrovský kontrast živé krajiny plné pohybu a téhle téměř statické pustiny, v níž se teď nacházíme s hlavními hobity a dýcháme k tomu puch mrtvých močálů. Po tom šťastném objevu zapomenutého Lana ovšem teď klukům svítá další naděje v podobě najednou projasněného, hluboce modrého večerního nebe s prvními hvězdami a rostoucím měsícem. Situace se zkrátka během chvíle povážlivě zlepšila. Frodo už navíc vidí úplně normálně, takže ať byl důvodem jeho náhlé slepoty ten silný záblesk nebo něco horšího, teď už je to jedno. Je čas znovu trochu zariskovat. Sam má sice pořád jisté pochybnosti, přece jenom tu výšku srázu odhadl Frodo pouhým pohledem z hora a není dost dobře možné spolehat na to, že byl ten odhad správný a délka lana bude skutečně stačit. Ovšem Frodo rozhodne, že to zkrátka musí vyzkoušet a tentokrát milostivě dovolí Samovi, aby šel první. <laughs> Nejdřív ho instruuje, ať lano, co by odborník, pořádně zaváže kolem silného pařezu asi metro od srázu. A pak prý stačí jenom, aby se pevně držel a odrážel nohama od skály. Frodo se totiž cítí už natolik dobře, že je připraven kolegu pomalu spouštět dolů. Ale jinak by to měla být vlastně hračka. A jakmile věrný sám otestuje, že to Frodo odhadl dobře, se šplhá za ním dolů i pan vedoucí. Plán je tedy jasný a jelikož sam přesně tohle chtěl, jít první, aby nešťastnou náhodou nespadl na Froda, může jenom stěžka souhlasit, že když to musí pít, ať to tedy mají rychle z krku. Ovšem to, že jejich plán jaksi nepočítá s tím, že jim lano zůstane pro další cestu, to v tuhle chvíli ani jednoho z nich nějak nenapadne. Nebo takhle Frodovi to možná došlo, ale stejně jako třeba v případě poníka Vilíka se rozhodne sama zbytečně brzo nerozrušovat. Přitom sam už se do svého provazu stihl zamilovat. A zdá se, že kromě toho, že slabě světelkuje, tak jako by mu taky sám o sobě dodával kuráž. Celá věc je tak skutečně až překvapivě rychle a bezbolestně odbytá, byť by to asi sám dobrovolně znovu neabsolvoval. Frodo se ale prokázal jako spolehlivý spouštěč a k veliké úlevě obou mu zůstane ještě pořádný kus provazu v ruce, když sám z dola hlásí úspěch. Frodo ho sice nevidí, protože Elfský plášť sama v tom večerním šeru dokonale sladil s okolím, ale je na pevné zemi a to je hlavní. V zápětí se tedy pustí do sestupu Frodo, ačkoliv, aniž by to přiznal nahlas, s trochu větší nervozitou než sam, ale i on si spolehlivost elského provazu záhy ověří. Druhý konec má ovázaný kolem pasu a přebytečnou délku zkrátil, aby v případě pádu zůstal vyset kousek nad zemí a nespadl až dolů ale lano ho stejně spadnout nenechá. Takže jsou po těch bezútěšných třech a půl dnech konečně na zemi pod Emin Muil. A zatímco Frodo hlasitě slaví, že té zrádné vrchovině konečně unikly, Samovi, kterému to hned připadalo nějak podezřele jednoduché, právě dochází, že lano zůstalo uvázané kolem pařezů nahoře. Takže nejdřív šokovaně s otevřenou pusou zírá zpátky, nenacházeje slov, a potom začne v kontrastu k Frodovi radosti bědovat. V češtině to skoro vypadá, že nadává Frodovi, protože svou řeč uvede slovy ňoumo a trumbero. V angličtině je ale množné číslo, takže jde o takový obecný povzdech, jak jsou pitomí. A to musím zmínit, jak ta slova zní v originále, kdybyste si chtěli obohatit slovník o archaické nadávky. Sam totiž pronese Nini Hammers a Noodles. <laughs> a mně to zní nesmírně komicky, trochu jako nadávky rychlých šípů, taková skoro až něžná dětská slova, přičemž obojí znamená hloupou osobu, takže ten náš ňouma a trumbera to krásně vystihuje. Sam zkrátka i nadává úplně bezelstně, ještě ve srovnání s tím nedávným Frodovým oslem. A podle všeho jde o výrazy, které na svou adresu celý život poslouchal od táty. Přitom upřímně nastalá situace by si zasloužila možná i drsnější výrazy, protože, jak sam správně podotýká, nejen, že přišel o úžasné lano, které by se bez pochyby mohlo ještě hodit, ale zároveň takhle nechali Glumovi nejlepší možný prostředek, jak se dostat dolů. Že by na ten pro vás ve skutečnosti ani nesáhl, to samozřejmě ještě nemůžou vědět. A hlavně nechat po sobě uvázané světelkující lano v naprosté pustině je opravdu jako vrazit tam šipku, kudy ho by ti šli. Pro doho tady musí trošku umravnit, že přece nebyla jiná možnost, ale ať se pro něj sám beze všeho vrátí, pokud se chce spouštět zpátky po neuvázaném provaze. A na to samozřejmě sám nemůže říct nic jiného, než že má pán samozřejmě pravdu, jen ho to zkrátka hrozně mrzí, ještě když jde o dárek od samotné kaladriel. Paní ze Zlatého lesa a její dokonalé výrobky zjevně zanechaly velký dojem úplně u všech. A zase jako by k předchozí knize, i tady se kluci, tak jako Pipin, musí jednoho z jejich dárků s těžkým srdcem vzdát, v zájmu vlastního přežití. A zatímco Pipinu florianský lístek se šťastně vrátil majiteli prostřednictvím Aragorna, tohle kouzelné lano se poslušně vrátí úplně samo. Možná je to tím, že ho sám pohladil, jak se s ním smutně loučil. Každopádně stačilo s ním jemně zatřepat a zatáhnout za něj, což udělal jakoby mimo děk a pro vás k úžasu obou hobitů letí dolů. Sam chudák upadne, jak to vůbec nečeká a do toho ještě Frodo se smíchem naznačuje, že sam zjevně uvázal ten úzel dost na houby a oni měli tedy neskutečné štěstí, že držel až doteď. To se ale sama spravedlivě dotkne a důrazně se ohradí, že lepší uzel by prý nikdo neudělal ani v kraji, ani jinde, protože provazy mají křepelkové v krvi, jak teď Frodovi ukřivděně připomíná. A opravdu provaznictví má v samově rodině letitou tradici, i když přímo kmotr, motr a tedy ani sam rodinný podnik nezdědili, protože starý pan Peckoslav nebyl nejstarší syn svého otce. Tím byl taky již dříve zmiňovaný strýc Andovět, celým jménem Andovět Provazník. Co začalo nějaké dvě generace zpátky jako přezdívka nebo spíš označení funkce, se totiž postupně stalo plnohodnotným příjmením. Proto ta neschoda jmen, jinak jsou Peckoslav s Andovědem skutečně vlastní bratři. No a tihle provazníci, jak sam pána informuje, tedy jeho děda i strejda, měli léta letoucí úspěšný provaznický biznis ve vesnici jménem Obůrka, kam se rodina přestěhovala už před víc než dvěma stoletími. Není pochyb, že tam malý sam vědcem tam zavítal a naučil se všechno podstatné, i když provazníkem v pravém slova smyslu a pochopitelně ani jménem nikdy nebyl. Jeho táta Peckoslav totiž vlastně založil příjmení Křepelka, které taky bylo zpočátku jenom přes dívka. Provazníci i křepelkové se totiž úplně původně jmenovali Křepeláci a to podle vesnice Křepelákov, odkud tento slavný rod pochází. Jenomže tátovi bratrů Andověda a Peckoslava, neboli samovu dědečkovi, jehož občanské jméno znělo Hopů křepelák, se obvykle neřeklo jinak než provazník křepelka. A obzvlášť v češtině se fakt nedivím, cokoliv lepší než Hopů. V originále je to tedy Hobson, neboli syn Hoba. To je jenom pro úplnost, tam to tak komicky nezní. Zkrátka ale se samovým dědou původní příjmení definitivně vymizelo, protože oba synové začaly místo něj používat vybranou polovinu státovy notorické přezdívky. Andy provazníka a pecka zase křepelku. No a zatímco pan Provazník pokračoval v rodinné tradici v obůrce, pan Peckoslav se odstěhoval do Hobitína, kde se mu naskytla skvělá pracovní příležitost v další rodinné profesi, tedy zahradnictví. Do jeho tajů ho připomínám zasvětil starý Holman zelenoruký, což byl bratranec jeho táty, no, prostě další příbuzný. V jeho šliny překvapivě vrčelo právě zahradnictví zelenoruký, kdo by to řekl, že? Možná si pamatujete, že jsem se o něm zmiňovala na úplném začátku. Byl to samozřejmě Bilbův starý zahradník, který se dokonce myhnul v Hobitovi a který nakonec předal zahradu na pytle právě svému učedníkovi a synovci přes koleno, panu Peckoslavovi. Jenže tedy toho času známý prakticky výhradně jako kmotr. No a protože se kmotrovi starší synové odstěhovali pryč, nejstarší šel pracovat do rodinného provaznictví, tak ho teď na pozici hlavního zahradníka pánů pytlíků střídá jeho nejmladší syn Sam. Zahradnictví i provaznictví je zkrátka něco, na co jsou křepelkové, respektive provazníci, dlouhá léta hrdí, protože v těchto oborech dosáhli velkého věhlasu. A jednoduše tvrdit, že sam špatně uvázal uzel, je jako prohlásit, že špatně zastřihnul trávník. A Frodo do něj navíc celkem krutě rýpnul, ve smyslu, jak šílené je pomyšlení, že celou svou váhu a svůj holý život s důvěrou svěřil takhle zfušovanému uzlu. Když ho ale sam usměrní výkladem o své rodině a odbornosti, nezbývá mu než usoudit, že v tom případě se lano muselo rozedřít o hranu skály a nakonec přetrhnout. Jenomže ani to není pravda, jak sam znalecky konstatuje po důkladném ohledání obou konců provazu. Podle něj to je zkrátka nějaké elfí kouzlo a lano se skutečně vrátilo, protože si to majitel přál. Frodo na to reaguje poněkud vyhýbavě, že hlavně, že se vrátilo, takže asi má pořád svůj vlastní názor, ale v tomhle případě víme, že pravda je na samově straně. Jeho pánově ale upřímně úplně jedno, jak to je, ten je v naprosté euforii, že jsou konečně dole a navíc jim teď krásně svítí hvězdy i měsíc, v tuto dobu asi poloviční. Na přechod močálů v tomhle polovičním světle se tedy Frodo upřímně ještě úplně necítí, ale pořád je to lepší než ty poslední oblačné dny úplně bez měsíce. Už je tedy jasná noc, když se hobiti vydají na další docela složitou cestu dolů z prudkého kopce pod úpatím skal, která se nese ve znamení kličkování a přelézání nespočtu balvanů a kamení. Přičemž to ještě navíc po tom dešti strašně klouže. A zanedlouho se jenom potvrdí, že starostem skutečně není konec a Frodo se zatím fakt nemusí bát, že by k močálům došel příliš brzo. Najednou se jim totiž bez varování přímo přes cestu objeví dlouhá a podle všeho i dosti hluboká trhlina, z níž je slabě slyšet zurčení vody. Není sice nějak extra široká, ale ani jeden tentokrát není ochoten riskovat takový skok za tmy. Na Froda s touhle další překážkou navíc konečně padla velká únava z toho nesmírně dlouhého a náročného dne a i když se pořád dost trápí tím zdržením, další plahočení po kamenech ve snaze to obejít už prostě nezvládne. Kdyby prý před sebou měli zřetelnou stezku, to by šel, dokud by mu neupadly nohy. Ale takhle jenom zbývá poohlédnout se po nějakém vhodném koutečku na přenocování. Zase se tedy vracejí, což zní hrozně bezútěšně, zpátky ke skalám, kde doufají nalézt aspoň malý výklenek nebo něco. Ovšem naprosto marně. Nakonec tedy musí vzít za vděk závětrnou, tedy západní stranou jednoho většího balvanu, jenom kousek od srázu, který předtím tak slavně slezli. Nálada už je samozřejmě zase na bodu mrazu, hobyti jsou celý zdrcení a dlouho tam jenom truchlivě sedí schoulení k sobě, aby se zahřáli. A Tolkien tady věnuje až podezřelou pozornost vysokoplujícímu měsíci, jehož slabé studené světlo zalévá skalní stěnu nad nimi a střídá se tam s černočernými stíny. Dá vás jednoduše velmi záležet, abychom se začali bát. U mě žádný problém, mám docela dobrou představivost a v jejich situaci bych byla mrtvá strachy, i kdybych žádného stolkra neměla. Jenomže kluci ho mají a teď konečně přichází jeho chvíle. My si ovšem o něm nejdřív trochu popovídáme, protože konec konců tahle kapitola patří právě jemu. A začnu asi tím, že vám pro představu a připomenutí schrnu, jak to všechno dění směřující k válce o prsten, vypadá z glumové perspektivy. Svým způsobem se do toho samozřejmě zamotal už před těmi 556 lety, kdy se bohužel ocitl na špatném místě ve velmi špatnou chvíli, když se zrovna prsten po dvou a půl tisíci let svého říčního spánku rozhodl nechat se najít. To byl Smígolův první zásadní životní zvrat, díky němuž se stal vrahem, vyhnancem a glumem. Zalezl do hlubokých tunelů pod horami, což jeho osobnosti vyhovoval od jak živa nejlíp, a od té doby se s žádným hobitem neviděl, až do dneška s jedinou výjimkou. Totiž, když se ten osudný prstínek po 478 letech zcela bez varování znovu rozhodl nechat se najít a přestěhoval se k jakému si Bilbovi Pitlíkovi. A to byl pro Gluma druhý zásadní životní zvrat. Takže po téměř 500 letech strávených ve vyhnanství pouze ve společnosti Miláška v podzimí Mlžných hor posledních 80 let žil úplně jinak. A 80 let, oproti půl tisíciletí, je pro něj srovnatelná doba jako pro 70 letého člověka 10 let. Není to chvilička, ale v kontextu celého života vlastně jen zlomek. A přitom šlo o bezesporu nejpestřejší roky, jaké kdy zažil. Udeně dva roky po Bilbově skandální návštěvě, to znamená, když už byl Bilbo dávno doma, si musel Glum konečně připustit, že to prostě bez svého miláška nevydrží a vyrazil po dávno vychladlé stopě, čímž se do budoucí války o prsten zapojil definitivně. Ze zhoubného vlivu prstenu už se mezi tím dokázal trochu vymanit, takže najednou zjistil, že má výdrž a vůli, jaké postaletí neznal. Tím spíš, že mohl konečně lovit lepší maso a ocitl se na čerstvém vzduchu. Dost času strávil v temném hvozdu, protože nejdřív jim prošel směrem k Ereboru a po nějakém tom odposlouchávání v dolu, kdy zjistil, co potřeboval, vyrazil přes les zase zpátky na západ, najít pitlíka do dalekého kraje. A nutno říct, že i v temném hvozdu dokázal zanechat velký dojem. To byly ty historky o záhadné krvežízlivé příšeře, únosech nemluvňat lesních lidí a podobně. Jenomže ještě nebyl ani na východním břehu Anduiny, když najednou ucítil volání moci, na kterou měl za ty stovky let velmi silný návyk. Jenom tentokrát nevycházela z prstenu, ale ze Saurona samotného. Ten byl tou dobou už zpátky doma v Mordoru a otevřeně ohlásil svůj návrat. A jeho silnou vůli pocítili všechny temné bytosti. Teď tedy mluvíme o roce 2951. To znamená, že Glumovo působení v Temném hovozdu trvalo celých 8 let. Když se pak ale obrátil na jich směrem k Mordoru, lesní elfové si oddechli a Gandalf svým způsobem taky. Takže to všichni hodili za hlavu a nikdo přesně neví, co Glum následující roky dělal a kde všude byl. Z logiky věci ale vyplývá, že v místech, kde se my zrovna nalézáme, to má nejspíš velmi dobře proskoumané, stejně jako v mrtvých močálech, což se bude záhy velmi hodit. S Odulou se pak podle dodatků seznámil až v roce 2980, tedy před 39 lety, kdy se sám narodil, Aragorn zasnoubil, Theoden se stal králem a Frodo osyřel. To mimochodem taky vyvrací teorii, kterou jsem někde četla, že snad Glum mohl mít prsty v tragédii Frodových rodičů. Tak opravdu nemohl, byl tou dobou tisíce kilometrů daleko a nevědomky tedy začínal pracovat na budoucí tragédii jejich syna. Každopádně ale, než se dostal od temného hvozdu do průsmyku Kirith Ungol, trvalo mu to celých 29 let. Což není divu, když tam místa absolutně neznal, nevěděl vlastně přesně kam jde a jenom slepě následoval volání Sauronovi temné moci. No a zároveň není ani divu, že tady teď může dělat průvodce. Stejně jako v samotných horách Stínu, kde co by takový obdivovatel a služebník Oduly zůstal dalších minimálně 29 let. Tolkien totiž v dodacích píše, že Gandalf s Aragornem konečně rozjeli pořádné pátrání po něm v roce 3009 a až někdy v průběhu toho pátrání se Glum dostal do samotné Baradur. Jinými slovy, ten zdroj temné moci, který ho odlákal z původně plánované cesty za pomstou, se mu poštěstilo osobně potkat až po nejméně 58 letech. Nevíme tedy přesně, jak dlouho ho Sauron držel, ale po nějaké době mu každopádně došlo, že glumová vazba k jeho prstenu se mu může nakonec hodit a propustit ho by mohlo znamenat prsten konečně najít a vlastně bez práce. Před dvěma lety, v roce 3017, tedy pátrání našich hrdinů skončilo, protože zrovna, když se kolem Mordoru potloukal Aragorn, což je stejně obdivuhodné, když šel po stopě staré desítky let, a už už chtěl své pátrání vzdát, byl Glum propuštěn a Aragorn ho odchytil u mrtvých močálů. Pak, jak víme, ho vzal zpátky do temného hvozdu, aby ho tam mohl Gandalf konečně vyslechnout a aby ho pak elfové pohlídali, což ovšem moc dlouho netrvalo, O rok později už je glum zase nezvěstný, což jede do roklinky vyřídit princ Legolas a jenom se předpokládá, že se cestou do kraje ztratil někde v Mórii. Jaké pak muselo být jeho nadšení, když zanedlouho zjistil, že tam prsten přišel za ním. Po dlouhých 8 a letech ho tak konečně měl téměř na dosah ruky. A ještě ke všemu se v zápětí mohl přestat bát Gandalfa, zbýval už jen Aragorn. Ten se ho sice, jak se nám a Frodovi svěřil po tom incidentu v tábořišti u Anduiny, několikrát pokoušel znovu chytit, ale Glum se nedal. A teď je nejspíš přesvědčený, že má vyhráno. Hobiti jsou tu sami a navíc v místech, která jsou naprosto opuštěná a Glum se tu na rozdíl od nich dobře vyzná. Konečně tak může navázat tam, kde kdysi dávno skončil chytit zloděje Pitlíka a vzít si zpátky svůj dárešek k naroženinám, který mu dnes nechybí o nic míň než tehdy. V posledních letech svého působení v podzemí Mlžných hor ho prý sice nijak často nenosil, nebylo to potřeba a díky tomu se taky nestal prstenovým přízrakem, ale pořád to byl jeho jediný a draze vykoupený společník, na němž byl naprosto závislý a který mu taky zásadně ulehčoval lov. A jak se dozvídáme v Hobitovi, ke své smůle ho měl na prstě zrovna jenom pár hodin předtím, než o něj navždy přišel. Tehdy prý s jeho pomocí chytil malé skřítě, při jehož likvidaci mu spíš sklouznul z prstu. A zpětně viděno se zdá, že se tak stalo právě proto, že už se blížil Bilbo a prsten vycítil šanci. No a bohužel pro sebe si toho glum nevšiml až do chvíle, kdy už byl prsten bezpečně ukrytý v Bilbových kapšiškách. Možná si dokonce myslel, že ho má pořád na sobě, když se ten neznámý návštěvník objevil. Každopádně se ale chtěl v první řadě podívat, co to je za tvora, protože už z dálky mu bylo jasné, že o skřeta nejde. A taky, jak víme, byl čerstvě po jídle. Tehdy ho mimochodem čtenář poprvé viděl plout na člunu po podzemním jezeře stejným způsobem, který před týdnem sama přiměl uvažovat o existenci plovoucích klád s nohama a očima. Po slavných hádankách ve tmě pak následoval docela horor, aspoň na dětskou knížku, kdy Bilba od následků Glumova šíleného vsteku zachránil právě prsten a taky silné nohy. Poslední, co pak od toho podivného samotářského tvora slyšel, byl zoufalý křik, že zloděje pitlíka navěky nenávidí. Jenomže takhle to Bilbo nevyprávěl a v jeho červené knize je to zapsáno poněkud jinak. A nejen v červené knize. Když vyšel hobit poprvé, setkání s Glumem bylo výrazně pohádkovější a nevinnější. Ale ještě než se podíváme na ty konkrétní rozdíly, dozvíme se, kde se vůbec Glum jako postava vzal, protože to s tím dost úzce souvisí. Tolkien měl po válce, nebo chcete-li před válkou, zkrátka koncem 20. let, už prakticky hotovou svou knihu ztracených pověstí i elský jazyk Kvenia, dokončoval svůj příběh stvoření světa a legendu o Silmarilech, tedy budoucí Silmarillion, stal se ve svých 32, tedy nezvykle brzo, profesorem nejdřív v Lícu a potom na Oxfordu, ovšem mezi tím vším stále nevzdával ani svou básnickou kariéru. Někdy před rokem 1930 tedy napsal soubor básniček nazvaný Pověsti a písně z Bimble Bay o imaginárním britském přímořském městečku. A už podle toho je jasné, že s jeho legendáriem to nemělo nic společného. Stejně tak, jako později, ve chvíli nudy a myšlenkového vyčerpání náhodně napsaná věta, v jisté podzemní noře žil jeden hobit, která tohle pro nás pozorovatele řekněme přípravné období, jak si završila. Tehdy totiž začal psát Hobita. Svůj pokus o hravý příběh mimo ten svůj propracovaný svět, kde mohl dát průchod své celoživotní fascinaci draky a severskou mytologií. Takže třeba jména prakticky všech postav vytahal z nejslavnější norské básně Voluspa, ale to už jsem tuším někde říkala. O tolik nových zdrojích teď každopádně mluvit nechci. Říkám to proto, že jak ty básničky o Bimble Bay, tak Hobbit se zdají být takovým rozverným literárním útěkem od reality i od jeho vlastní fiktivní historie. Jejíž tvorba byla regulérní vědecká práce, že? Ovšem, protože byla tak zásadní součástí jeho osobnosti, není vůbec překvapením, že to zvláštní nové stvoření Hobbit i jeho příběh nakonec vrostly do Tolkienova univerza. A stejně tak tam nakonec našel místo i jeden podivný obyvatel Bimble Bay. Ten se prosím pěkně jmenuje Glib a žije pod tamními útesy ve stísněné a vlhké kamenné jeskyni. Během dne je prakticky slepý, ale v noci se jeho velké kulaté oči rozsvítí a pak vylezá ze svých skrýší v hlubinách ven sehnat nějaké kosti k okusování. Je tam v podstatě řečeno, že se živí utopenci, ale těmi skutečnými. Jejíž přísun mu zajišťuje zákeřná mořská víla potápějící lodě. K ohlodávání těch kostí má glip velmi ostré zuby, a ještě se o něm dozvíme, že je celý slizký a plazivý a přídle vydává klokotavý zvuk. <laughs> Zkrátka, jestli chápete, kam tím mířím. Tolkien se v průběhu psaní Hobita jednoduše rozhodl, že tam Glipa vezme sebou a svěří mu velmi důležitý úkol – předat hlavnímu hrdinovi kouzelný prsten neviditelnosti, který zajistí happy end celého jeho dobrodružství. Prsten neviditelnosti jako takový samozřejmě zdaleka nebyl ničím novým. Výrazně se objevuje už v Platonově ústavě, kde se vypráví o Gigově prstenu. A tenhle Giges byl lidský král vládnoucí na přelomu 8. a 7. století před naším letopočtem. A podle některých legend měl ještě co by obyčejný pastýř v nějaké jeskyni nalézt prsten, který si hned vyzkoušel a ke svému překvapení zjistil, že ho činí neviditelným. Toho pak měl Giges využít k tomu, že se stal takovým starověkým superhrdinou. Začal prý potírat zločiny, usvědčovat lháře a předcházet nejrůznějším nepravostem a zlým skutkům, díky čemuž se nakonec stal králem. Platon ovšem ve své ústavě rozvíjí úvahu, jestli opravdu může být nějaký člověk natolik čestný, aby se i s výhodou neviditelnosti stále choval správně a odolal pokušení zlobit, i když ho nemůže nikdo odhalit. Jinými slovy, na tomto příkladu rozebírá fenomén zneužití moci. A Tolkien ústavu bez sporu dobře znal. A tak je možné, že myšlenka na prsten neviditelnosti pochází právě odsud. A na Bilbově odolnosti vůči zneužití jeho moci se rozhodl demonstrovat obdivuhodnou morálku svých zbrusunových postaviček hobitů. Mimochodem, ale Tolkien opravdu pořád něco psal, takže někdy v této době, kdy začal s hobitem, stihl vytvořit i legendu o Sigurdovi a Gudrun, což je jeho pojetí nejslavnější staroseverské ságy o Volsunzích. Vyskytuje se tam jistý skřítek nebo trpaslík andvary, kterého v rybí podobě uloví bůh Loki a vynutí si tak od něj všechny jeho poklady. Andvary mu je chtě nechtě odevzdá, ale jeden malý prstýnek se přece jenom snaží zapřít, protože na něm obzvlášť lpí. Nakonec mu ale Loki sebere i ten a prstínek se pak vydává na dlouhou cestu, během níž se dostane i k drakovi hlídajícímu poklad. Nechci se tady teď do toho příběhu pouštět, je tam mnohem víc detailů a podobností s tolky novými příběhy, ale odkud se vzal motiv drahoceného prstenu ve vlastnictví malého přechytračeného tvora, to je, myslím, zjevné. Tak tedy, jako taková koláž, vznikl pro příběh hobita tenhle záhadný jeskyní samotář, hýčkající si kouzelný prsten neviditelnosti, kterého měl titulní hrdina na své cestě potkat. Pro ten účel ovšem Tolkien Glipovi změnil jméno. A ačkoliv v rámci příběhu má být Glum, nebo tedy Golem, samozřejmě odkaz na ten hnusný hrdelný zvuk, který dotyčný vydává, spekuluje se, že ve skutečnosti to jméno Tolkien vytáhl ze staré norštiny, kde Gol znamená zlato. Objevovalo se dokonce i přímo ve formě Golem, což znamená poklad nebo něco drahoceného, neboli v angličtině precious. A může to přeneseně znamenat i prsten, jak dokazuje složení na finger gul neboli zlato na prst. Zkrátka, protože měl glip tehdy jedinou a významnou úlohu, dostal podle ní i velmi příznačné jméno. A jenom bych chtěla ještě upozornit, že v této fázi to pořád rozhodně nebyl hobit, ani jejich vzdálený příbuzný. Bylo to zkrátka něco tajemného a trochu strašidelného, což je nepoznáno v hlubokých jeskyních mimo náš vlastní svět. No a tím už se právě dostáváme k těm rozdílům, o kterých jsem mluvila. Dokud totiž nevznikl požadavek na druhý díl úspěšného hobita, byl Glum v jeho příběhu vlastně jenom další epizodní postava vedle zlobrů a děsivých pavouků. Typicky pohádková záhadná bytost slibující odměnu za něco. A tahle odměna byla opravdu jenom vzácná kouzelná věcička z dávných dob, jako ostatně i žihadlo. Bilbo prostě vyrazil za dobrodružstvím a cestou nazbíral kromě nehynoucích zážitků i dokonalou výbavu. Kouzelný meč, kouzelný prsten a nakonec kouzelnou košili. Takže nebyl důvod dělat setkání s glumem nějak extra temné a skutečně se původně neslo spíš v duchu té trochu groteskní scény se zlobry. Znovu šlo o stvoření, které chtělo Bilba sežrat, předčímž ho tentokrát místo Gandalfa zachránilo žihadlo. Glum se totiž světelkujícího meče pochopitelně lekl a rozhodl se, že si o Bilbu v život raději férově za soutěží v hádankách, jediné hře, kterou si pamatuje. A přitom se aspoň po dlouhých letech o samotě i pobaví. Tenhle původní Glum totiž tady v jeskyních žil od jak živa. Připomínám, nešlo o hobita, ale o posledního zástupce jakéhosi podzemního národa, který byl z tohoto původního domova vyhnán příchodem z křetů. A Glum zůstal úplně sám, na věky odříznutý. Chudák. Působil vlastně jako takové opuštěné zvířátko, které se hold živí, jak to jde, a takovým masem, jaké je zrovna po ruce. Ale které je v základu čestné a docela sympatické. Hádanky jako takové se pravda příliš nezměnily, ovšem rozdíl byl už v tom, o co se hrálo. Na jedné straně byl samozřejmě Bilbo jako večeře, to zůstalo stejné, ale Glum v první verzi Hobita slíbil Bilbovi za případné vítězství nějaký dárek, zatímco v upraveném Hobitovi jenom to, že mu ukáže cestu ven. A vůbec největší rozdíl se pak ukáže po Glumově prohře, kdy se naplno projeví jeho charakter velmi odlišný od toho, který známe dneska první verzi totiž bere Bilbovu výhru jako hotovou věc a nijak ji nerozporuje. I přesto, že ta poslední bilbová hádanka, co to mám v kapse, ve skutečnosti nebyla skutečná hádanka a rozhodně to nebylo úplně fér. Jasně, nemít Bilbo žihadlo, choval by se i původní glum možná jinak. Ale každopádně by ho podle všeho ani nenapadlo v té prastaré a téměř posvátné hře lhát a podvádět první verzi tedy šel na svůj ostrůvek pro prsten proto, aby ho Bilbovi dal, ne aby s ním na Bilba zaútočil. A ještě se mu pak horem dolem omlouval, když slíbený dárek nenašel a že nic jiného bohužel nemá. Dokonce Bilbovi nabízel, že mu jako očkodné aspoň uloví nějakou rybu a Bilbo toho jeho pokání hned využil. Po krátkém vnitřním monologu v němž čtenáři objasnil, proč je fér prstenci nechat a glumovi neříkat nic, mu blahoskloně oznámil, že ho tedy nechá jít, pokud ho odsud vyvede ven. Což Glum poslušně učinil. A toho přitom ještě cestou Bilbo trolil tím, že si prsten zkoušel a sem tam mizel. <laughs> Rozešli se tady vlastně v dobrém, Glum sice nerad pouštěl Bilba pryč neochutnaného, ale zkrátka měl meč a vyhrál hru. Nedalo se nic dělat. První Glum tedy vůbec nebyl ten zákeřný, nevypočítatelný jedinec, schopný věnovat 80 let svému honu za pomstou. Spíš taková politováníhodná, osamělá a relativně neškodná postavička, která sice žere humanoidy, ale primárně zlé skřety, kteří v původní verzi vlastně okupovali domov. Takže dobře jim tak. Jenomže, jakmile Tolkien při psaní dvojky pochopil, že právě prsten neviditelnosti, o který se tady hrálo, je klíčová věc pro nový příběh, kvůli níž se má odehrávat celá válka a že je ve skutečnosti esencí zla nového temného pána, jehož pro účely pána prstenů vymyslel, by bylo mu jasné, že se glum prstenů nemohl vzdát tak lehce, jak to původně napsal. V tomhle ohledu se do směsi tolkínových inspirací evidentně znovu významně přimíchal středověký hrdinský epos ze 13. století. Píseň o Nibelunzích, který byl jedním ze zdrojů i pro jeho zmiňovanou legendu Sigurda a Gudrun. Ovšem tentokrát ho podle všeho inspirovala další, řekněme fanouškovská verze této legendy. Představená světu ve velkolepé operní sérii Richarda Wagnera, Prsten Nibelungů, která Tolkinovi tak dobře známé severské mýty kombinuje a interpretuje skutečně fascinujícím způsobem. Jakož název napovídá a mnozí z vás asi ví, děj se točí okolo zlatého prstenu, který nositeli dává moc podmanit si ostatní. De facto umožňuje ovládnout svět. A každý ho chce mít, včetně bohů. Tvůrcem tohoto prstenu je jistý trpaslík Alberich což je samozřejmě přejmenovaný Andvari, který si ho ukuje ze zlata nalezeného v řece, v tomto případě Rínu, což mohlo Tolkína přivést na myšlenku, kde přišel k prstenu náš glum. A tenhle Wagnerův Alberich mimo jiné taky vlastní přilbu neviditelnosti, o které ještě ode mě v budoucnu uslyšíte. Takže v tom je možné vidět další výrazný motiv spojený s prstenem a překvapivě i s Eovin. Ale o tom skutečně mnohem později. Od Wagnera si ale tedy Tolkien vypůjčil nejspíš zejména tu klíčovou myšlenku vládnoucího prstenu, která byla nová. Byť i v Tolkienově vlastní legendě o Sigurdovi a Gudrun je ten prstínek při nejmenším prokletý. Kletbu na něj totiž uvalí sám trpaslík, když mu ho Loki sebere, aby všem dalším majitelům přinášel jenom neštěstí. Není tam ale nic o tom, že by měl mít prsten sám o sobě nějaké zvláštní schopnosti. A není tak úplně divu, že si té podobnosti Tolkienova jednoho prstenu a vládnoucího prstenu u Wagnera lidé všimli. Nutno ovšem podotknout, že sám Tolkien proti spojování s prstenem Nibelungů dost protestoval, jak jinak než v rozhorčeném dopise, když si na tuhle podobnost dovolil upozornit švédský autor a jazykovědec Oke Olmarks v předmluvě ke svému překladu Pána prstenů. On Olmark ale upřímně Tolkiena naprosto rozčílil už právě samotným poněkud své hlavním překladem. Takže celý profesorův dlouhý dopis reagující na předmluvu k němu je velmi kousavý. A tak panuje silný názor, že ačkoliv Tolkien jasně napsal oba prsteny měly tvar kruhu a tím veškerá podobnost končí, mělo by se to brát s lehkou rezervou. Spekuluje se totiž, že Tolkien inspiraci u Wagnera popíral jednak trochu z ve smyslu, co tady ten švédský šašek má co veřejně analyzovat moje tvůrčí postupy. Ale především samozřejmě kvůli Wagnerově je velmi kontroverzní pověsti antisemity, rasisty a sympatizanta nacistického režimu. Což lze pochopit ještě líp, když si uvědomíme, že právě v případě Wagnerova trpaslíka Albericha hledali nacisti argumenty pro svou protižidovskou rétoriku. Zatímco Tolkien se naopak snažil trpaslíky a nepřímo tedy i židy vykreslit v mnohem lepším hrdinském světle. A to zejména po válce v pánovi prstenů, protože jeho trpaslíci v Hobitovi jsou taky občas vnímáni jako poněkud kontroverzní, i když on to opravdu nijak špatně nemyslel. A Wagner tedy skutečně, jak je všeobecně známo, byl nejoblíbenějším skladatelem Hitlera, který jeho dílo využíval ve své propagandě. Nicméně sám skladatel byl nejspíš jenom bigotní a sobecký samožer, který v úspěšných skladatelích židovského původu, tady ku příkladu Mendelsonovi, viděl strujce svých vlastních počátečních neúspěchů. A čím dál víc se po nich vozil. Ovšem kromě toho, že byl antisemita, byl hlavně pokrytec, protože jeho první úspěšnou operu nefinancoval nikdo jiný než Giacomo Meyerbeer, tedy další skladatel židovského původu. No ale to už jsem zase utekla hodně daleko. Zkrátka, nedivím se, že Tolkien nechtěl být s Wagnerem spojován, ačkoliv myslím, že na samotné umělecké inspiraci by přece nic tak špatného nebylo. Každopádně jeho stanovisko je, že ho prsten Nibelungů nijak neovlivnil. Názor na to můžeme mít, jaký chceme. Chtěla jsem to hlavně zmínit, protože se o tomhle spojení mluví velmi často. Co ovšem rozporovat určitě nelze, a Tolkien to naopak hrdě přiznával, je silný vliv severských mítů, které, nedá se nic dělat, byly základem i pro Wagnerův prsten Nibelungů. Každopádně, ať už myšlenka prokletého vládnoucího prstenu pochází odkudkoli, bylo pro plynulou návaznost pána prstenů na hobita potřeba poněkud upravit pasáže, které se jeho nálezem a původním majitelem zabývají. Nutno ovšem uznat, že ty změny Tolkien vymyslel a vysvětlil skutečně skvěle. Už v úvodu k pánovi prstenů jsme se totiž dozvěděli, že verze cesty tam a zase zpátky, kterou Bilbo zapsal do své červené knihy, je v otázce setkání s glumem jaksi přikrášlená samotným autorem, aby z té historky nevyšel nějak špatně. A tedy jinými slovy, první verze Hobita, jaký načení čtenáři dožadující se druhého dílu znali, je jednoduše ta Bilbova vyretušovaná verze, převzatá z jeho rukopisu. Yeah. <laughs> A mimochodem, kdybyste si tuhle původní verzi hádanek ve tmě chtěli přečíst komplet v českém překladu, tak se podívejte na stránky hobbit.news neboli zprávy starého brala. Což tedy důrazně doporučuji i všem, kteří jsou v tolkínovských znalostech mnohem dál než já. Najdete tam překlady různých i nevydaných básniček, souvislosti a zajímavosti z Tolkienova života a jednoduše mnohem hlubší kontext, než vám já po tom roce expresního studia můžu nabídnout. Nebo si jednoduše starého brala najděte na Instagramu a o vás na jeho webovky dopraví odkaz v Biu. <laughs> Takže ten nový upravený hobit, který vyšel poprvé v roce 1951 v rámci přípravy půdy pro příběh pána prstenů, má být tedy už pravdivá verze událostí, zapsaná později Frodem. Do hádanek ve tmě tak vstoupil motiv zhoubného vlivu prstenu, přibyly náznaky ohledně toho, že to kvůli němu byl glum vyhnán a zavržen a že to byl původně hobit, ale především se samozřejmě nově objevila ta glumová zrádná tendence porušit slib a bezvrování na bilba zautočit. Jeho nevypočitatelnost a ta naprostá děsivá zuřivost spečetěná mrazivými posledními slovy, že zloděje pytlíka navěky nenávidí. To, aby bylo čtenáři jasné, že tahle postavička se myšlenky na prsten a pomstu jen tak nevzdá. A v této souvislosti musím zmínit ještě poslední zdroj inspirace pro novou pánoprstenovskou verzi Gluma, kterou je prosím pěkně Beowulf. to už jste ode mě dlouho neslyšeli. Konkrétně tady samozřejmě ne přímo Beowulf, ale jeho první protivník Grendel, kvůli němuž Beowulf do Dánska vůbec přijel. Tenhle Grendel není nijak specificky popsán, co se vzezření týče, ale má jít o, aspoň do jisté míry, humanoidní, prokletou bytost, potomka biblického Kaina, který žije v močálech a vychází v noci. Tedy je s ním spjatý jakýsi neustálý stín a temnota. Terorizuje dánský královský dvůr a zabíjí lidi, které z principu nenávidí. Co zabíjí, on je dokonce konzumuje. Je to nešťastný vyhnanec poháněný neovladatelnou posedlostí a nenávistí, zavržený bohem, věčně se potulující a užírající se radostí a zpěvem smrtelníků. Tolkien o něm ve své verzi Beowulfa píše jako o miscreated thing, což znamená něco jako nepovedené stvoření. A celé to vyznívá opravdu velmi podobně jako osud našeho gluma. Toho tedy nezavrhl bůh, ale matriarcha jeho rodu. Výsledek je ale prakticky stejný. Glum, aspoň ta jeho dosud známá prstenová část, je plný nenávisti vůči světu i vůči své vlastní existenci. Navíc je tam ten kajnovský motiv odkazující na prvotní bratro vraždu, která i v případě Gluma započala ten zhoubný pád do temnoty. Inspirace postavou Grendela je zkrátka jaksi na snadě. Ovšem v Glumově případě nastane poměrně dlouhá etapa, kdy spolu s Frodem dostaneme šanci toho padlého tvora litovat. V případě sama, který zatím o skutečnou temnotu sám přímo ani nezavadil a není schopen gluma pochopit, nějaká lítost samozřejmě nehrozí, ale tím se konec konců budeme bavit následujících mnoho kapitol. Takže, abych to konečně uzavřela. Glumová povaha se s novým motivem vládnoucího prstenu a rozvojem jeho tragického příběhu zásadně posunula tím špatným směrem. Ale jeho role v příběhu zůstala vlastně nezměněná. Jenom se teď měla opakovat. Tak jako v Hobbitovi. I v pánovi prstenu totiž funguje jako v základu nepřátelská postava, která se přitom nakonec ukáže jako naprosto zásadní pro úspěch hlavního hrdiny. A aby tohle bylo možné, je tu samozřejmě zároveň ta klíčová emoce daného hrdiny, tedy lítost. Kdyby ji tehdy neprojevil Bilbo, Gandalfovi by nejspíš trvalo mnohem déle než 17 let, než by si tu skládačku poskládal. Ale hlavně Frodo by nakonec neuspěl. Což by se samozřejmě stalo i v případě, že by v následujících chvílích stejnou lítost nebo soucit vůči Glumovi neprojevil sám. A po tomhle vyčerpávajícím pojednání o vývojových fázích Gluma si můžeme konečně užít jeho téměř hororový nástup na scénu. Sice chudák kvůli prstenu přišel o svou původní pohádkovou bezelstnost, ale zase se díky tomu stal jednou z nejslavnějších a rozhodně nejoriginálnějších postav žánru fantazy, která Frodovi se samém výrazně pomůže a nám zase výrazně zpestří tu doposud dosti nezáživnou dějovou linku. Jakmile se kluci dřepící pod tím velkým balvanem pod úpatím Emin Muil trochu vzpamatují a smíří se se skutečností, že tu teď musí přenocovat, Frodo znovu vstane s tím, že bude držet první hlídku a ať se sám zatím aspoň trochu prospí. Jenomže právě v tu chvíli zjistí, že se na měsícem ozářeném útesu nad nimi něco pohybuje. Okamžitě je jim samozřejmě jasné, co to je. A sam to komentuje další výbornou vesnickou nadávkou. Hadi a zmije! <laughs> Evidentně ho tedy skutečně nesetřásli, jak jsem doufal. A strmá skalní stěna mu taky nedělá takové potíže, jak předpokládali. Sam ho přirovnává k ohavnému pavoukovi na zdi, což je jednak výstižné a jednak velmi symbolické. Ostatně kdo ví, jestli se Glum nenaučil takhle krásně šplhat právě během těch 30 let s odulou. Každopádně opravdu vypadá a leze dolů hlavou napřed jako černý pavouk, ovšem s dlouhým krkem. Na něm se občas v až nepřirozeném úhlu zvrátí dozadu hlava s velkýma zvíticíma očima, skoro jako v plnohodnotném ducharském hororu, <laughs> aby vrhla nepřátelský pohled na měsíc. Kluky ale podle všeho zatím nevidí. Nicméně Frodo si pamatuje, že nemá rád slunce a právě ani měsíc. Takže to, že pro cestu dolů zvolil zrovna měsícem plně osvětlenou skálu, dává tušit, že je minimálně cítí. A kromě toho slyší při nejmenším stejně dobře jako elfové, takže je ještě před chvilkou bez pochyby musel slyšet. Samovi to je ale celkem jedno. Ten temně prohlásí, že mu Glum neměl lézt znovu na oči, protože on si to s ním teď vyřídí stejně mu evidentně nemají šanci utéct. Frodo se ještě snaží sama varovat, že je glum nebezpečnější než vypadá, ale to už se sám, zabalený v lorienském plášti, krade stínem toho jejich balvanu směrem ke skále. A Frodo za ním. Za chvíli už tedy ze značné blízkosti, ale pořád ze stínu, sledují gluma, jak hledá cestu dolů a u toho samým soustředěním ostře sičí. Ta scéna je skvělá, jak to Tolkien napsal, znovu krásně vystihl detaily, které člověku zprostředkují velmi věrný zážitek. A musím říct, že v tomhle ohledu jsou Jacksonovy filmy skvěle udělané. To, jak se Glum chová, mluví, jak kinklá hlavou, možná si to samozřejmě s filmem automaticky spojuju, ale myslím, že je zbytečné tady do detailu od vyprávy Tolkienů v popis. Tahle scéna se jednoduše velmi podobá scéně z filmu. Spolu s Hobity teď taky od něj uslyšíme první slova, ve kterých proklíná měsíc i ty zlodějské sičáky, upozorňuje sebe sama a vylezl opatrně a v neposlední řadě volá Miláška. Prý seš náš a my tě chceme. Pořád to ale zní tak, že o Hobitech neví. Sam udělá zase trochu troubelína a ptá se, o jakém Miláškovi to glum mluví. Ale Frodo ho zarazí dřív, než stihne dokončit otázku, myslí prsten? Asi před minutou mu řekl, že Glum má uši jako rys a sam tu začne klábosit o prstenů. Glum se taky zarazí a sam se jen tak tak ovládne, aby po něm neskočil. Je to takový gimli naší aktuální družiny. V tu chvíli má ale Glum zrovna jiné starosti. Narazil totiž necelé 4 metry nad zemí na problematické místo, kde je skála jakoby podem letá. Pokusí se tedy obrátit nohama napřed, ale neuspěje a najednou s pronikavým vypísknutím padá dolů, kdy ho Tolkien znovu připodobňuje k pavoukovi, kterému se přetrhlo vlákno. A to už sam jednoduše nemůže nevyužít a několika skoky je u něj. Jenomže záhy zjistí, že se poněkud přecenil. Glum je strašlivě silný. Během okamžiku ho sevře všemi svými dlouhými končetinami jako škrtič a sápe se mu po krku. Načež se do samova ramene zaryjí jeho nesmírně ostré zuby. A chudák zahradník nemá jinou možnost obrany, než ho praštit do tváře svou tvrdou, kulatou hlavou. Tím, Tím ale Glumův stisk nepovolí a opravdu nebýt tady Frodo a hlavně žihadlo, bylo by brzy hotovo. Upřímně nechápu, proč sam rovnou netasil svůj vlastní meč, ale třeba taky zapomněl, že ho má. Každopádně Frodo popadne gluma za jeho dlouhé řídké vlasy, odhalí mu krk a úplně stejně jako ve filmu, ostré žihadlo pod krkem už gluma konečně přiměje uvolnit stisk. Myslím, že Jackson krásně vystihl Tolkienovu větu, že změkl jako mokrá šňůra. Sam je pochopitelně nepříčetný, ale Glum zase najednou úplně neškodný. Válí se po zemi a s kňučením prosí o milost. Vždyť nic zlého nedělal a oni tu na něj skočili jako košiška na myšišku. On je přitom chudák takový opuštěný a když budou miloušcí na něj, on bude taky miloušký. A samozřejmě o sobě celou dobu mluví v množném čísle, jak už jsou čtenáři zvyklí z Hobita. To jenom pro pořádek, protože já o něm budu mluvit v singuláru. Po samově návrhu, že by ho mohli svázat a nechat ho tady svému osudu, aby už jim dal konečně pokoj, začne samozřejmě glum kvílet ještě intenzivněji, že by ho to zabilo. A v tom s ním Frodo musí souhlasit. Když už by ho měli zabít, tak na férovku rovnou. Jenomže to nemůžou, protože on jim prý chudák přece fakt nic neprovedl. To jsou tedy poněkud silná slova vzhledem k samově pokoušenému ramenu a taky, že se sám poněkud sarkasticky ozve. Už teď to totiž nabírá spát, který se mu úplně nepozdává. Je přece nad slunce jasné, že má Glum v plánu je při nejbližší příležitosti uškrtit ve spánku. A jak to říká, tak se na Gluma důrazně mračí, aby mu bylo jasné, že na něj si nepřijde. Podle Froda je ovšem to, co Glum plánuje nebo neplánuje, úplně jiná věc. A pak se hluboce zamyslí, protože v duchu slyší ozvěnu rozhovoru s Gandalfem ze dna pytle. Kdyby tuhle situaci viděl tehdy, sám sebe by nepoznával, protože před tím necelým rokem byl ze všech těch špatných zpráv tak rozhozený, že nahlas litoval, že Bilbo Gluma rovnou nezabil. Tak by se totiž pochopitelně nedostal do Mordoru a nemohl Sauronovi prozradit, kde má prsten hledat. Tehdy byl Frodo jednoduše přesvědčený, že Glum zaslouží smrt a prohlašoval, že nad ním necítí vůbec žádnou lítost. Teď ale náhle jako by konečně pochopil Gandalfova slova, že by neměl vynášet ukvapené rozsudky smrti ve jménu domnělé spravedlnosti jenom proto, že se bojí sám o sebe. Ani ti nejmoudřejší totiž nedohlédnou do všech konců a Glum může ještě sehrát důležitou roli. Mimo to už je dávno zcela zřejmé, že ve skutečnosti se Frodo obecně k zabíjení úplně nemá a taky jako jediný ze společenstva nezabije za celou dobu vůbec nikoho. Každopádně, když mu tohle všechno proletne hlavou, promluví nahlas jakoby Gandalfovi v odpověď, že tedy dobrá, sice se bojí, ale toho stvoření se nedotkne, protože teď, když ho vidí, je mu ho opravdu líto. Sam sice ten jejich rozhovor tehdy, jak víme, odposlouchával, ale že si ho teď Frodo znovu přehrával, to samozřejmě netuší. Takže je poněkud zděšený, že i jeho pán tady najednou mluví sám se sebou. To pro Gluma to pochopitelně nějak zarážející není a hlavní je, že mu vůdce smečky projevil milost. Horlivě přitaká, že je opravdu hrozný chudáček a hobiti jsou zase miloušci. Frodo ho ovšem upozorňuje, že ho sice nezabíjí, ale ani nepropustí. Bude muset pokračovat s nimi a pomáhat, jak bude moct. Něco za něco. Najednou se v něm probudilo to zvláštní sebevědomí, jako před lety v Bilbovi, pramenící z té náhlé takřka absolutní moci nad někým. Takže když ho Glum rádoby bezelstně ujišťuje, že jim pomůže najít bezpečné cesty a tváří se, že by ho moc zajímalo, kam vlastně touhle nehostinou krajinou putují, Frodo se mu podívá zpříma do očí s takovou autoritou, že Glum okamžitě odvrátí pohled. Pak mu Frodo tiše a velmi přísně oznámí, že to přece Smígo dobře ví, nebo aspoň tuší. Jdou samozřejmě do Mordoru a tam, pokud ví, právě Glum cestu zná. Sam je z téhle pánovi náhle otevřenosti znovu úplně v šoku, ale už pochopil, že se děje něco zvláštního a neměl by zasahovat. Tak jenom tiše skřípe zubama. Za to Glum sám reaguje velmi dramaticky, že to sice opravdu tušil, ale rozhodně si nepřeje, aby tam hobici šli. Začne vykládat, jaká je tam špína, prach a žízeň, nesčetné propasti a tisíce skřetů a že on tam byl jenom jednou a úplnou náhodou a znovu tam rozhodně nepůjde. A pak se najednou jeho hlas změní a je hned jasné, že následující slova nepatří jim. Klum si totiž stejně jako před chvílí Frodo začne přehrávat scénu z minulosti. A to za samotného mučení v Baradur. Kromě toho, že to v člověku zbudí opravdovou lítost, je to taky fascinující v tom, že v téhle řeči směřující k Sauronovi primárně používá jednotné číslo – já. Do množného čísla sklouzne jenom občas, jako by se chtěl opravit. Tehdy totiž proti Sauronovi, dá se říct, stál jenom Smígol. A aspoň pro mě je tenhle úder jak podobně mrazivý, jako to Pippinovo blouznění minule. Ještě víc samozřejmě, protože tohle je scéna, při níž byl Sauron přítomen osobně. Teď tedy slyšíme, jak Smígol protestoval, ať už ho nechá, že mu ubližuje. Přičemž se mučitel zjevně soustředil zejména na jeho ruce. Že on nechce zpátky do světa jít hledat prsten, protože je unavený a doteď ho najít nedokázal. Trpaslíci lidé i strašliví elfové s jasnýma očima jsou prý pořád dělí a on ho jednoduše nemůže najít. Pak Glum náhle vyskočí a svou kostnatou pěstičkou zahrozí směrem k východu se slovy, že nechce, pro něj rozhodně ne. Nakonec se zhroutí znovu k zemi a zlikavě žádá, ať se na něj nedívá a jde pryč, ať jde spát. Pokud by ho Frodovi nebylo líto už předtím, tak tímhle by si ho Glum bez pochyby stejně získal. Teď už má totiž i Frodo za sebou rozhovor se Sauronem, byť na dálku, a předtím čelil i obrovské moci prstenových přízraků, takže na rozdíl od sama chápe ten tlak, to naprosté zoufalství a bezmoc. Vidí, že Glum pořád někde v sobě ukrývá Smígola a že ten neuvěřitelně trpí. A hlavně dobře ví, že on sám směřuje ke stejnému osudu, stačí, aby jenom trochu povolil ve své silné vůli. To je třeba to, co podle mě spousta lidí zapomíná, zvlášť při koukání na filmy, že prsten Froda neustále ovlivňuje a pokouší, takže musí denodenně svádět čím dál těžší psychický souboj sám se sebou. Ostatně náznak toho už jsme viděli na Amon Hen, kdy jeho ochota podrobit se málem převážila nebýt Gandalfova zásahu. A asi většina z vás moc dobře ví, že psychické vypětí bere neskutečné množství energie, takže opravdu není fér si z Froda dělat legraci, že je pořád unavený. Mimochodem v Harry Potterovi je to vykradeno a podáno trochu víc polopaticky v podobě viteálů, tedy zejména konkrétně toho medailonku. Kdo ho má na sobě, je najednou podrážděný, depresivní a často až krutý. A Frodo ve čtvrté knize taky může některým z nás připomínat Harryho chování ve Fénixově řádu, kdy byl zase pro změnu posedlý samotným Voldemortem. Prakticky je to totiž skutečně totež. Ať jde o samotného temného pána nebo jenom o jeho esenci ukrytou v nějakém předmětu, v člověku to vyvolává pocit nekonečného osamění a beznaděje. A teď Frodo potkal někoho, kdo to s ním sdílí. Proto je taky ke Glumovi téměř laskavý, když ho upozorňuje, že vševidoucí oko opravdu nepůjde spát ani neodejde pryč jenom proto, že mu to Glum řekl. Takže pokud se od něj chce skutečně osvobodit, musí teď Frodovi pomoct, což bohužel nevyhnutelně obnáší dovést ho do Mordoru. Prý ale nemusí jít celou cestu, rozhodně ne za hranice temné země. A zase pro přesnost mě se samozřejmě říká líp glum, ale Frodo ho od začátku důsledně oslovuje smígole. A stejně tak o sobě začne teď mluvit i on sám. Pořád opakuje, jaký je smígol chudinka a jakoby znovu naplno prožíval ztrátu prstenu a to truchlení. Cestu do Mordoru jim prý ukážou skřeti, které na východ od řeky není těžké najít, ale smígola ať se neptají. Tomu sebrali jeho miláška, který je teď ztracený a to je to jediné, co ho zajímá. Frodo se tedy pokusí přesvědčit ho slovy, že ho třeba najdou, když půjde s nimi, ale Glum je ve své depresi naprosto ponořený. Tím pádem Frodo musí zvolit trochu přísnější taktiku, která je občas docela účinná na malé děti. Nic nedbá toho, že Glum nesouhlasí, ale dá mu na výběr, jestli je pro něj lepší jít ve dne nebo v noci. Pakliže v noci, což Frodo tak nějak očekává, vyrazí okamžitě. Už u té praskliny v zemi nám konec konců říkal, že kdyby věděl kudy, pokračoval by až do úmoru. Klum tedy prohlásí, že musí počkat, až zajde měsíc, což by mělo být brzy. Veliká nebeská světla ho totiž bolí do ošišek. <laughs> tak ať si miloušci hobitci zatím odpočinou. Klukům je ale samozřejmě jasné, že má nejspíš něco za lubem a že nesmějí za žádnou cenu usnout. A stačí jim jenom se na sebe beze slov podívat, aby se dohodli, že provedou bezpečnostní test. Zatímco Glum se tváří, že spí, nebo minimálně bezelstně odpočívá se zavřenýma očima, hobiti se pustí do plnohodnotného předstírání spánku. A samozřejmě Glum po chvilce vyčkávání i na sebe překvapivě rychle vyskočí jako nějaká žába a snaží se zmizet, na což ovšem kluci čekali, takže má smůlu. Nejenže se mu nepodařilo utéct, ale navíc teď půjde na vodítko. Frodo celou dobu jedná s chladnou hlavou, což se tedy o samovi říct nedá. A opravdu nechci jeho postavu zlehčovat, ale nemůžu si pomoct. Trochu to připomíná situaci, kdy si domů přivedete nového pejska a váš původní pes na něj pořád vrčí a dělá mu na schvály, zatímco nový pes se tváří jako naprosto neškodný andílek. Přesně to se bude následující kapitoly před Frodem, co by páničkem odehrávat. A i když v téhle situaci je nový pejsek opravdu nebezpečný a páníček to ví, Bohužel ho potřebují, což bude nutné starému tvrdohlavému psovi neustále vysvětlovat. <laughs> no nic, zkrátka Sam na Gluma spustí příval posměšků, nadávek a výhružek a ten se nijak nebrání, jenom na něj vrhne velmi záštiplný pohled. A ačkoliv Sam by ho nejradši uvázal za krk a pořádně těsně, Frodo soudí, že postačí pevná smyčka kolem kotníku. Jakmile je ale hotovo, Glum začne nesnesitelně kvílet. Svíjí se a snaží se uzel překousnout, až jsou z toho hobiti v šoku. Samův úzel totiž není nijak extra těsný. Jeho činy jsou evidentně jemnější než jeho slova. A přitom Frodo vidí, že Glum skutečně trpí. Samozřejmě nakonec vyjde najevo, že ho zkrátka nesnesitelně pálí elfské lano. A Glum mezi vším tím kvílením jenom sičí, jak jsou ho byti krutí. On dobře věděl, proč chtěl utéct a že mu to prostě musí sundat. No a jelikož Frodo není žádný mučitel a sám taky ne, i když se tak snaží vypadat, prohlásí, že ho odváže, pokud ovšem složí opravdu důvěryhodný slib. Glum s kvílením přísahá, že bude dělat všechno, co Frodo chce, a když ten vyjádří jisté pochybnosti, najednou Glum s náhlým odhodláním a upřeným pohledem do Frodových očí pronese, že bude přísahat na Miláška. A sám znovu jenom zaraženě sleduje, jak se jeho pán změní a jak přísně na Gluma promluví, jestli si uvědomuje, co troufalého právě vyslovil. Zarecituje mu slova: Jeden prsten vládne všem, v temnotě je sváže a upozorňuje ho, že pokud svěří svůj slib prstenu, bude to neporušitelný slib. Prsten je navíc ještě zrádnější než Smígol a může jeho slova překroutit, takže by si měl opravdu dobře rozmyslet, co dělá. Ale Glum ví, že jiná cesta není, přileze Frodovi k nohám, lehne si před ním jako před opravdovým pánem a trvá na svých slovech. Je připraven přísahat, že bude hodný a že jemu ho nikdy nedá, že ho zachrání, což mluví samozřejmě o prstenu. A při těch slovech se otřese, jako by ho děsila až do morků kostí. A opravdu myslím, že právě v těchto detailech Tolkien popsal hrozivý vliv prstenu úplně geniálně. Je to něco, co glumovi koluje v žilách. Je to jeho jediný zájem, ale zároveň taky největší hrůza na celém širém světě. Každopádně teď zjevně doufá, že aby na něj mohl přísahat, bude se ho muset po tolika letech dotknout. Což ovšem Frodo rychle pochopí a s přísným a přitom slitovným pohledem mu oznamuje, že stačí přísahat při prstenu. Protože Smígol přece ve skutečnosti dobře ví, kde je. Přímo před ním. A teď už Tolkien zcela otevřeně přirovnává Gluma kepsovi kňučícímu u Frodových nohou. Zatímco Frodo naopak jakoby vyrostl a připomíná vysoký přísný stín mocného pána, který svůj skutečný jas ukrývá v šedém plášti. Je to jako když Aragorn nebo Gandalf odhalí svou pravou tvář. Frodo se tady poprvé prezentuje jako majitel prstenu. Najednou jako by skutečně vládl jeho mocí a s tím přichází to zmiňované sebevědomí. V podstatě to vypadá, že zážitek s Boromirem, který po prstenu toužil natolik, že byl ochoten Froda fyzicky napadnout, pak v zápětí kontakt se samotným Sauronem a teď přítomnost Gluma Zkrátka to všechno skoro jako by ve Frodovi probudilo určitou píchu na to, že prsten má teď on a hlavně, že ho má právem. To je totiž další věc. Všichni zmiňovaní byli nebo jsou přesvědčeni, že mají na prsten oprávněný nárok. To prsten v lidech zkrátka probouzí. Do Boromirova selhání přitom Frodo převážně potkával silné a kladné postavy, které prsten důrazně odmítali. Šli po něm jenom černí jezdci. Takže Frodo vlastně ani neměl důvod na něm nějak výraznil pět a bral ho hlavně jako to břímně, úkol, který mu způsobuje mnohé nepříjemnosti a nepohodlí. Má v sobě sice bralovskou dobrodružnou krev, ale taky krev pitlíkovskou a tahle jeho část by zůstala nejradši doma a předstírala, že tam není. <laughs> Ale už u Bombadila pocítil zvláštní křivdu, že má ten záhadný mužík z jeho závažného břemene srandu a pak se navíc v Roklince dozvěděl, že je v podstatě vyvolený a prsten je s ním spoutaný, což spolu s těmi postavami, kterému prsten chtěli později vzít, postupně budovalo to lákadlo moci. Pak už ani není tak překvapivé, že se tu rozhodl z ničeho nic citovat Sauronova slova o prstenu. Ten bezděčný pocit nadřazenosti z toho, že právě on má prsten, který vládne všem a on jim teď vládne, musí být velmi opojný. Je ale dost možné, že sám Frodo si to vůbec neuvědomuje. Rozhodně teď nemá u sebe žádnou autoritu, která by ho vracela na zem. Zkrátka, ale jak samotný neustále sílící prsten, tak náhlá přítomnost Gluma a jeho až slepá oddanost. Ve Frodovi najednou probouzí majetnickost, která mu na jednu stranu umožní prsten ochránit až do konce, ale zároveň mu samozřejmě znemožní učinit ten poslední a zásadní krok jeho mise. Teď je to každopádně on, kdo velí a rozhoduje o obou svých společnících. Navíc díky Samovu otevřenému nepřátelství vůči Glumovi může vystupovat jako šlechetný, rozumný a laskavý vůdce, protože to všechno podezírání a zastrašování, které obstarává jeho zahradník, může jenom posílit Glumovu loajalitu vůči němu. Tak jako u těch psů. Glum se zkrátka bude všemožně snažit, aby si svého nového pánička získal. A tenhle páníček má navíc jeho tolik postrádaného miláška. A když už to bylo konečně takhle otevřeně řečeno, začne Gloom Froda obskakovat a otlapkávat úplně jako lísající se pejsek. A taky okamžitě poslechne, když na něj Frodo houkne lehni a vyzve ho, aby tedy řekl svůj slib. A Smígol slibuje, že bude sloužit pánovi miláška a slibuje to v jednotném čísle. Mluví totiž opravdu Smígol a ne jeho prstenovská část osobnosti. Peter Jackson to ve svých filmech pojal trochu víc polopaticky, vlastně Gluma a Smígola striktně oddělil. V knížce jsou to vlastně spíš subtilní náznaky. Každopádně teď bude Glum nějakou dobu vystupovat jako Smígol a bude o sobě většinou mluvit v jednotném čísle, zejména před Frodem. Slip byl tedy vyřčen a Frodo si je natolik jistý glumovým podrobením, že mu ani nevadí, že zvolil slova budu sloužit pánu Miláška a ne budu sloužit panu Frodu Pitlíkovi. V zápětí se glum rozpláče a začne si znovu bolestí ohryzávat kotník, takže Frodo zavelí, ať ho sam odváže. A s osvobozeným zajatcem se stane výrazná proměna znovu připomíná pejska, tentokrát bezbřeze načeného z toho, že mu pán odpustil a pohladil ho. A zdá se, že si po půl tisíciletí osamění i docela užívá tu náhlou společnost. Přizpůsobí tomu i své vyjadřování, už tolik nesyčí ani nekňurá, a místo miláška mluví přímo k hobitům. Pořád před nimi sice uhýbá, když se k němu nečekaně přiblíží nebo udělají nějaký rychlý pohyb, jako nedůvěřivé týrané zvíře, Což ale není ani tak kvůli nějaké jejich krutosti, jako kvůli těm elfským plášťům, které mají pořád na sobě. Jinak se ale chová nesmírně přátelsky, možná až moc. Zoufale se snaží zavděčit, takže kdykoliv někdo zažertuje nebo na něj Frodo vlídně promluví, začne se k dákavě smát a poskakovat a když ho Frodo naopak pokárá, tak zase u pláče. Škoda, že nic z toho žertování dneska neuslyšíme. Naopak se s první kapitolou čtvrté knihy rozloučíme důraznou připomínkou, že samovo podezření touhle glumovou proměnou jenom vzrostlo a můžeme očekávat, že vztahy v družině budou poněkud napjaté. Sam zkrátka obvykle vidí v lidech to horší, dokud mu jejich činy nedokážou opak. Takže co se jeho týká, pro něj je to pořád glum, De facto si opravdu každý z hobitů vybral jednu část Klumovi rozdvojené osobnosti, skrze níž ho bude nadále vnímat. A tím čtenáři velmi věrně zprostředkují tu schízu, která jeho postavu neodmyslitelně provází. Měsíc už zatím konečně zapadl, noc se krátí a tak je nejvyšší čas vyrazit, což Klum vítá dalším entuziastickým hopsáním. On totiž zná jedinou cestu odsud na jich, kterou sám našel. Nevědí o ní prý ani skřeti. Ti totiž močály, jak už jsme říkali, obcházejí velkou oklikou. Jak říká, hobiti mají zkrátka moc štěstí, že slezli právě tady a že potkali Smígola. Hned taky bez váhání vykročí do tmy, aby je vedl, ale v zápětí se tázavě ohlédne jako pejsek ujišťující se, že je všechno v pořádku a že jde páníček za ním. Sam na něj taky naposled výhružně houkne, snad aby měl pocit, že to má pod kontrolou, ať neběhá moc napřed, jinak má pořád po ruce to lano. Ale v danou chvíli je to zdá se zbytečné. Smígol si je dobře vědom svého slibu a zatím ještě nemá ani v nejmenším úmyslu skazit si reputaci. A tak naše nové trio vyrazí do hluboké jasné noci pod vedením gluma, dolů po kamenitých svazích směrem k rozlehlým bažinám. Rychle a tiše zmizí ve tmě, zatímco nad celými širými mílemi pustiny mezi nimi a branou Mordoru dále leží naprosté černé ticho. Stejně jako začátek, tak vlastně i konec dnešní kapitoly se upřímně velmi podobá první kapitole třetí knihy. Nejenže zase sledujeme trojici, což evidentně funguje nejlíp. Ostatně už na samotném začátku jsme se dozvěděli, že tři dělají společnost a prvních pár kapitol nám dělali právě tři hobiti. V předchozí knize zase dlouho tři lovci, no a teď tu máme nové trio, které bychom, i když Gandalf trochu naznačoval, asi nečekali. Navíc se s nimi ale, stejně jako na začátku třetí knihy Střemi lovci, loučíme, když mizí do tmy, jenom tentokrát neskáče vpředu Aragorn, ale jeho bývalý zajatec Glum. Tak jako tehdy jsme se v této kapitole měli především naladit na nově vzniklou skupinku, která nás bude po zbytek knihy provázet. Takže máme za sebou další prolog. A samozřejmě především nám bylo třeba představit Gluma. Jemuž taky patřil název kapitoly a jeho čtenáři pořádně viděli naposled při hádankách ve tmě. Ve výsledku to byla překvapivě dlouhá kapitola a i když dala Tolkienovi dost zabrat, myslím, že nakonec se mu povedla parádně. A řekla bych, že částečně tu do Froda promítl i sám sebe, protože stejně jako on pocítil i Tolkien v tom roce 44 silnou potřebu dotáhnout příběh konečně do konce, i přes ty počáteční nesnáze a velké zdržení. Nakonec se mu ale povedlo čtenáři naservírovat tak akorát mrazivých i beznadějných momentů, aby nás to příliš nenudilo a zároveň, abychom pocítili ten obrovský kontrast proti předchozím akčním knihám a vůbec proti západnímu břehu Anduiny. Není totiž třeba chodit kolem horké kaše, a tak jsme byli hned za čerstva varováni, že zoufalství a děsu bude v téhle knize hodně. No ale především před námi Tolkien velmi srozumitelně rozestavil figurky, aby nám bylo jasné, kdo je kdo. Jako Gandalf minule symbolicky poklekl před Aragornem, tak dneska Glum poklekl před Frodem. Jinými slovy, nové postavy pána prstenů teď definitivně převzali žezlo od starých známých postav z Hobita. Frodo ale naštěstí na cestě nakonec není sám, protože kromě prstenu je svázaný ještě se svým věrným samem. A jak všichni víme, jeden bez druhého by úkol nedokončili. Takže tu máme skutečně dvě hlavní postavy. A když už by došlo na lámání chleba, tak Tolkien osobně v jednom z dopisů označil za hlavního hrdinu právě sama. Jak už jsem říkala, většina zábavy ve čtvrté knize tedy bude pramenit ze vzájemné dynamiky tří naprosto odlišných a přitom precizně vystavěných osobností všech žijících nositelů prstenů. A většina zoufalství pak z těch bezútěšných končin, po nich se budou ještě pár kapitol motat. Naštěstí ale už ve čtvrté kapitole vstoupí do děje postava, která to ve filmech schytala asi nejhůř, co se změny charakteru týká, ale která je jinak, aspoň co jsem tak zaznamenala ve vašich komentářích, jednou z nejoblíbenějších vůbec. A to je samozřejmě Faramir. Už jenom kvůli němu stojí čtvrtá kniha fakt za to. Ovšem, abychom se k němu do Ithilienu dostali, musíme nejdřív překonat ty dnes tolikrát zmiňované a tak výrazně páchnoucí mrtvé močály. A než se do toho pustíme, musíme bohužel středozem zase na chvíli opustit. Za 14 dní si ale dáme, jako obvykle, znovu sraz na stejném místě. Teď vám hlavně ze srdce děkuju, že jste mě ani dneska nenechali jít samotnou a už se moc těším na naši další výpravu. Zatím se prosím všichni opatrujte a na Márie.